Tak, můžu? Super. Tak, začínáme s menším zpožděním, ale to ničemu nevadí, protože jste si aspoň odpočinuli a jste čerství na to, abyste získali nové informace. Tato přednáška vznikla jako takový spíš nápad, že něco, co mi přijde hodně zajímavé a vím, že spousta lidí o tom zatím nemá moc povědomí. A i proto, abych se já s tím seznámil a seznámil vás následně s tím, tak jsem si řekl, že SUT je ideální volba. První dotaz zní, říká vám pojem SDN a případně OpenStack něco už v téhle době, než teda jsme začali? A do jaké hloubky by mě to zajímalo? Já totiž tam vidím kývání hlavy, zatím nikdo jiný nereagoval, tak co vám to říká? Jak, do jaké, nebo tobě? Nástroj nebo platforma pro cloudové řešení. Tak uvidíme, jestli se dozvíš něco jiného, něco širšího, přesně takhle a v tom směru to nějak i půjde ta přednáška. A někdo další k tomu? Já teďka chci zjistit, jak nakolik o tom víte a nakolik pro vás ty informace třeba budou nové. No. Uvidíme. Takže ten obsah je asi následující. Vysvětlíme si, co to je SDN, jaké pojmy jako myšlenky se kolem toho vznikly. Jaké open source projekty okolo toho jsou, nevyčteme všechny, protože jich je obrovské množství. Něco si řekneme o OpenFlow a pak se podíváme na OpenStack s tím, že zase hlavní myšlenky, nějaká architektura. Podíváme se trošku detailněji, si pohrajeme vlastně s dvěma z těch komponent, což je Nova a Neutron. Pak si vyzkoušíme, jak si s tím můžete hrát potom vy sami u sebe doma. Jo, nepůjdeme nikterak do hloubky, skutečně jde o nějaký nástřel nebo spíš o seznámení se s tím, co to vlastně je. A někdy v dalších lekcích, dejme tomu někdy v budoucnu, třeba příští semestr se na to můžeme podívat trošku podrobněji. Jde hlavně o to, že je to docela jiný styl uvažování, než i pro mě třeba, já se vyskytuju vlastně a pracuji v telekomunikacích a jsem zvyklý na ten standardní způsob, hlavně teda v IP sítích, konfigurace, jo, všechno přes command line nebo přes nějaký management nástroj, ale to SDN znamená určitý změna úplně toho myšlení. Jo. Takže pro mě to je úplně nové a stejně tak je to pro nové i pro lidi třeba, kteří se síťařinou nemají zatím nic moc společného. A tak, samozřejmě, jaký jiný úvod zvolit než nějaký citát z Wiki, je trošku delší, ale já z toho vypíchnu jenom některé věci. V zásadě takhle, ještě další dotaz se základníma konceptama nějakých síťařiny a IT. Asi víte, co to je server, co to je storage, co to je switch, co to je router a podobně. Jo? Okolo toho to samozřejmě všechno potom nějak jde. SDN, ta základní definice, kterou si můžete přečíst i na Wiki a všude možně, skutečně ta základní, ta klíčová je vlastně, že dáváte prostor nebo mechanismus uživatelům, administrátorům, jak tu síť spravovat jinak než doteďka. To znamená, vy oddělíte, teďka další dotaz, control plane a data plane, jestli vám to něco říká, máte switch, který přeposílá data, čistě, to je vlastně, dejme tomu třeba ASIC posílá data prostě na nějaký port, to je vlastně data plane, to znamená, přeposílají se pakety podle nějaké logiky. Ta logika, to je control plane, to znamená, to je ten mozek, který říká, že ten paket teďka půjde na ten port nebo na ten port. To znamená, na switchi to je standardní mektabulka. Jo? Takže v těch softwarových sítích vy vlastně ten control plane vezmete z toho železa, to železo uděláte tupým, které jenom přeposílá taková lopata, která háže pakety, kam zrovna ten control plane řekne. Jo, tak znamená, to je SDN. A pak je tam komentář vlastně v dalším odstavci, zase na zvyky vychází. OpenFlow, to se hodně často spojuje s Software Defined Networks a občas i špatně se to vlastně združuje do jednoho. OpenFlow je pouze jeden z nástrojů softwarových sítí. Více si o tom řekneme posléze. Jinak ta architektura má základní vlastně takové charakteristiky. Doufám, že nevadí, že ty slidy jsou anglicky a fakt jsem neměl úplně chudě překládat. Já vám popíšu to hlavní, pak za domácí úkol si to můžete projít třeba se slovníkem, pokud vám angličtina dělá problém. A bude to mít ještě další rozměr. Takže je to přímo programovatelné, to znamená, máte ty sítě a vy máte. To je důležitá věc další, o které se budeme bavit. Vlastně máte nějaké API, jo, to znamená nějaké programovatelné interfejsy definované, kterými vy můžete programovat tu síť. To znamená, co bude dělat.
Jo, v současné době ten control plane, když byl standardně na routerech, na switchích, tak byl definován podle standardů RFCček, že jo, máme nějaké routovací protokoly, máme, jak funguje switching, a tohle všechno bylo zdrátováno, nebo spíš naprogramováno v těch hardwareových zařízeních, ať už to jsou switche nebo routery. My tuhle logiku, jak jsem říkal, jsme přenesli výš a poskytli jsme to jako programovatelnou vlastnost. S čím souvisí ta agilita, kdy vlastně vy jste schopni nové funkcionality do té sítě přinést podstatně rychleji. A jo, centrální management, to už samozřejmě bylo v současné době s standardní NMSko a podobně. Tady to jde ještě o krok dál. A tak. A co je hlavní, to je asi důvod, proč spousta firem, třeba Facebook, jo, Google a tak dále, jdou touto cestou, a protože tím i ušetří peníze, dá se říct. A sítě obecně jsou tlačeny vlastně velkými výrobci hardwareu. Je to de facto zamklé na hardware. Je tam samozřejmě nějaká interoperabilita, ale pokud se nějaký nový hráč jít do hry, tak jako moc nemůže, protože by musel vyvíjet všechny ten hardware a tak dále. Tím, že se to otvírá a vlastně se to přesouvá do softwaru, tak vznikla spousta startupů, které se můžou vlastně teďka zapojit do toho, jak se vyvíjí sítě. To znamená, věc, která byla stabilní, jo, dejme tomu posledních 20 let, sítě se neměnily, nevyvíjely až na nějaké, všechno trvalo strašně dlouho. Jo. Když se na to podíváte, OSPF, BGP, ISIS, všechny protokoly jsou tady s námi velmi dlouho. A ty novinky, které vendoři s některými přicházeli, jako jsou stále další a další novinky, ale je to nějaký pomalý proces. Teďka díky vlastně tomu softwarových sítích vznikly stovky startupů, které jsme ještě ani neslyšeli, a bůží, co to vlastně s tím telekomunikačním průmyslem udělá. Takže to je SDN. Základní nějaké samozřejmě organizace, které se okolo toho motají, tak jsou ITF, ONF, Open Networking Foundation a ETSI. To jsou zase standardní organizace, které se okolo toho i motat musí, aby to mělo nějakou váhu. Tak a teďka velmi stručně, to znamená, je to nová architektura, a usnadňuje programování nebo umožňuje programování sítí a je to teda nějaká remote vzdálená kontrola toho síťového hardwareu. A teďka, je to teďka velmi populární, vlastně všichni vendoři do toho jdou, tak tady mám dotaz, jestli se to už probírá nějak ve škole. Jo, je tam na to předmět. Jo, super. A v jaké fázi to je třeba? Je to, myslím, na magistru, má to poměrně nízkou dotaci, i kreditovou, i co se týče hodin, a učí to Tomáš Kukral, který tady přednášel OpenNebu a taky, myslím, základě SDN. Tak to třeba to je určitě dobře. Jo? Na té škole by se to mělo dostat v první fázi, protože v současné době to je docela novinka, ale když se podíváte třeba na webové stránky v zahraniční, tak už teďka tam často zní takové ty články, jo, prostě studujte SDN, bude to hodně, hodně zajímavé, ale lidi, co tomu budou rozumět, tak budou mít hodně peněz. Tak, jo, takže to je motivace, abyste dávali pozor. Já jsem ty slidy různě, tak jsem si něco napostahoval, takže tady vždycky dole mám, jako odkud jsem to stáhnul, abyste si nemysleli, že jsem ty slidy vytvářel. Ale tenhle konkrétně se mi líbil, protože vysvětluje vlastně velmi jednoduše, co to znamená. Jo, to znamená, my máme tohle standardní síť, jak vypadá. To znamená, můžete si tady představit nějaký Cisco switch, co jsou tady na Strahově. Má to speciální hardware, který forwarduje data. Pak je tam nějaký operační systém, v případě Cisco to je Cisco iOS. Jo, a tím jsou nějaké featurey. Jo, to znamená, máte takhle vždycky ten hardware, který je naprosto soběstačná jednotka a pracuje s datama. No, následně teda se to posouvá do toho, že vznikne nějaký síťový operační systém. A to je tak, když vidíte poprvé, jak se ty slidy pohybou ve slideshow. Já rovnou přejdu do ten finální. A z toho hardwareu vám zůstane čistě ten jednoduchý, tupý hardware, který přeposílá data. A je tam to OpenFlow, které jsem krátce zmiňoval, které nezajímá, co je pod tím za hardware, pokud ten hardware je teda podporuje OpenFlow. A nad tím je operační systém centrální, který vlastně tu síť řídí. Jo? A ty featurey se implementují až vlastně na téhle vrstvě. To znamená, tady dole je to čistě jednoduchý hardware, všechny featurey, všechny nové funkce, které ta síť teoreticky by mohla potřebovat v budoucnu, tak vyřešíte až na tom softwaru.
asi chápete, kde je ten benefit. Jo? Vy vlastně nemusíte šáhat na ten hardware a ten vývoj v softwaru je podstatně rychlejší samozřejmě. Tak, další slide jsem ukradnul z Intelu. Ten zase docela pěkně říká, že asi je na čase kupovat akcie od Intelu. Protože pokud to půjde samozřejmě tímhle směrem, jakože to vypadá, že jo, tak víc a víc funkcionalit, které nyní dělal specializovaný hardware, tak se budou přesouvat vlastně na standardní počítače. Jo. Máte tady současnou situaci, nebo donedávna současnou, no dá se říct, současnou situaci, kdy na všechno byl nějaký specializovaný hardware, který má prostě že jo, Cisco, HPčko a tak dále, si vyvinuli i svoje čipy a tak dále, které vlastně generují, přináší tyhle funkcionality. V dalším kroce se to celé přenáší do toho softwaru. To znamená, software nám běží většinou na nějakých Intelových procesorech. Jo? Potom máte virtuální mašinu, která dělá firewall, máte virtuální mašinu, která dělá VPNku a tak dále. Velká výhoda, která je, kromě toho, že to je jednodušší, tak je škálovatelnost. Jo? Vy, když potřebujete přidat milion instancí firewallu, tak prostě příslušný počet virtuálních instancí prostě nastartujete a ráze máte větší kapacitu. Tak. Co je zajímavé, tak ještě Intel i nějakým způsobem optimalizoval, já teďka nevím přesně, která to je architektura, ale z nějakých z těch novějších procesorů Intelu už jsou i docela šikovné, co se týče vlastně zpracovávání paketů, toho hrubého vlastně toho přeposílání dat, to znamená váš server, který má nějaký Intelový procesor z těch novějších, tak potom, jestli se nepletu, tak uváděli to u Xeonu, té poslední architektury, ten zvládne zpracovat až nějakých 80 megapaketů za sekundu. Jo? Když se podíváte, tak 15 megapaketů je v těch nejmenších paketech nějakých 10 gigabit, to znamená jeden procesor potom, pokud bude dedikován čistě na posílání dat, zvládne až nějakých 5-10 gigových portů. Jo, což je docela dobrý. Jo, nevím, jestli jste to někdy zkoušeli, ale tady, když ten počítač, že jo, ten notebook, který má standardní procesor, není na to optimalizovaný, má gigovou síťovku, ale pokud byste chtěli přeposílat blbé giga, tak se u toho docela uvaří. Tak, a ještě se mi líbil tenhle slide, který je zase, já ho takhle proklikám, vlastně nějaká analogie, jak to bylo v minulosti. A v další slide potom vysvětluje, jak to je vlastně v současné době. V minulosti tenhle slide teda vychází z toho, jak vypadala vlastně IT před 30 lety, kdy byly obrovské mindframy, IBMky nebo od čehokoliv. A všechno to byl specializovaný hardware, jo, operační systém a aplikace. Cokoliv vyvinout bylo prostě na roky práce a bylo to samozřejmě velmi drahé a ten biznis byl velmi úzký. Jo. Těch počítačů samozřejmě v té době bylo minimum. Jo? V dnešní době, nebo nejenom v dnešní době, ale s postupem času, se celé tohle překlopilo a máte vlastně, vždycky horizontál, to si všimnete, to je velmi populární slovíčko, ale v zásadě máte procesory, zase můžete si vybírat, kolik, většinou Intel nebo AMD, máte různé operační systémy, aplikací máte stovky a vlastně každá ta vrstva je de facto nějakým způsobem nezávislá, můžete to měnit, máte podstatně větší volnost v tom, co můžete v rámci toho balíčku věcí, těch množství aplikací, operačních systémů a tak dělat. Jo, to znamená, celkově se to otevřelo a co to hlavně způsobí je, že každý, jo, ať už ve škole nebo prostě, já nevím, vývojáři, startupy můžou vyvíjet nové aplikace a ten trh se obrovským způsobem nafoukne. A co se týče síťařiny, tak je to v současné době vlastně podobně jako ohledně těch mainframeů. To znamená, zase vendoři, výrobci hardwareu mají specializovaný hardware. Když se podíváte do jakéhokoliv datacentra nebo k operátorům, tak tam mají coreové routery, což vypadá asi nějak takhle, takže to připodobňuje, jak ty mainframe vypadaly před 30 lety. Je to samozřejmě super výkonný hardware, ale zase velmi specializovaný i ten operační systém nad tím, i ty featurey. Cokoliv se má vyvinout, tak trvá prostě, jo, uživat zákazník má feature request, trvá to rok, dva, pokud to není dostatečně důležité a nikdo si to není tak nemůže vyvinout sám samozřejmě. Má k tomu přístup pouze ten vendor. Maximálně můžete vzít tu krabici, nahradit jinou, kterou tu feature má,
pak budete chtít zase jinou feature a zjistíte, a tak zase nemám. Jo? To znamená, jste vázáni prostě tím, co ten hardware poskytuje a umožňuje. A toto se, zatím se to teda nepřesouvá úplně na tu pravou stranu, ale už jsou tam vidět určité indicie. Třeba Facebook, já nevím, jestli jste se na to dívali, nebo jestli jste zaregistrovali, tak má vlastně vyvíjí úplně svůj switch. Jo? Kupuje si čipy od Broadcomu, postaví si svoje šasy, já teďka jsem zapomněl, jak se to jmenuje, ale prostě nekupují do svých datacenter nic od Cisco, nic od HP, nic od Dellu, mají svůj hardware a řeší to právě přes softwarové sítě, ten control plane. To znamená, hodně do open source věnují úsilí a pak to vrací zase tomu světu, tomu open source zpátky. Jo? Ale jde o to, jednak ušetří peníze v jejich případě, ale i umožňují, že ten trh se tímto způsobem nějakým obohacuje a může se rozšířit. Takže to je jenom takový úvod toho, jaká je situace, jak to asi tak bude možná vypadat. A teďka se podíváme k těm základům softwarových sítí. Ta architektura, jak asi vypadá. Jo? Teďka zase jsem si vypůjčil jiné slajdy, ale líbí se mi v tom, že jsou docela pěkně strukturované a i ukazují některé základní vlastně ty komponenty. Takže vycházíme z toho, co známe. Máme tady infrastrukturu, to je ten hardware. To znamená, máme tady nějaký výpočetní servery, máme tady storage, máme tady síťové prvky, switche, routery a tak dále. Tak, to známe. No a teďka nad tím vlastně stavíme ten framework, ten softwarový svět, když to takhle povím. Vlastně OpenStack spadá do vrstvy, která se jmenuje Cloud Operační systém, můžeme si to takhle třeba nazvat. Jo? OpenStack je jeden z více nástrojů nebo z více i open source projektů, ale ten nejzajímavější a to, ten, kterému se budeme věnovat. Alternativa je potom CloudStack, ale o tom se moc bavit nebudeme. A teďka, co to vlastně umožňuje? Je to standardní a otevřená architektura, která samozřejmě už plynulo z toho předchozího, poskytuje, je nezávislá na tom, co máte pod tím, jaký pod tím máte hardware. Jo, to je další výhoda, vlastně, že vy můžete používat zařízení od různých dodavatelů, od Cisco, od HP, a teoreticky by vám to mělo fungovat a mělo by vám to být jedno. To znamená, i pro toho uživatele zase to přináší tu výhodu, že může si koupit jednu dobu od něco od Cisco, pak mu to přijde drahé, tak si koupí něco od HP a v zásadě se z toho stává určitým způsobem komodita, už to není takový, jo, uvidíme, jak se to bude líbit dodavatelům. Já jsem teda taky od jednoho dodavatele, ale tenhle z té myšlenka se mi líbí. Tak, a k tomu kontroleru to se potom ještě dostaneme. Jinak, co ale každopádně ještě tady zmíním, tak klíčové jsou Open API, jo, API to je strašně klíčové slovo, to si ještě za chvilku k tomu dostaneme. A pak obecně jsou vždycky Northbound Interfaces a Southbound Interfaces. To zase obecně uvidíte většinou u takovýchto diagramů. Když máte kontroler, tak to, co jde nahoru, jako kdyby k větší abstrakci, k většímu tomu managementu, tak je na sever, na jich to je, nebo dolů, k směrem k hardwareu, to je na jich. Podobně to máte třeba v základní desce, že jo, taky máte Southbridge a Northbridge. Je to o tom, co jde dolů k těm fyzickým datům a nahoru k tomu mozku, což je procesor. Tak. Ještě teda velmi krátce k těm cloudovým operačním systémům. Jeden je ta OpenStack, druhý je CloudStack. Kdybyste chtěli detaily, tak samozřejmě velmi jednoduše si najdete na webových stránkách podstatně víc informací k tomu. K tomu CloudStacku tam jenom velmi krátce. Vlastně je to všechno to je mladé. Vzniklo to někdy 2011-2010. A původně to vyvíjel Citrix, co mě zaujalo, tak předali to v roce 2012 do Apache Foundation, což asi poznáte podle toho peříčka tady, jo. A to je asi tak všechno, co k tomu vím. Co se týče OpenStacku, tak ten, to tady ani, jo, je to napsané, ten vlastně s tím přišla NASA a Rackspace, zase jako s nějakou v té době asi myšlenkou, proč ne, tak tam vzniká spousta takových nápadů. A každopádně, co je důležité, tak udělali z toho open source někdy 2010 a od té doby
se narostl ten systém, nebo to množství firm, které do něj přispívají na obrovské množství. Jo, to znamená, když se podíváte na seznam firm, které do toho přispívají, tak tam jsou jednak dodavatelé od Cisco přes HPčko, nevím, jestli tam je Dell, ale to je jedno, prostě je tam spousta firm, velmi, velmi aktivně na tom poli působí Red Hat třeba, jo. A obecně, co je důležité pro nás, jakožto nadšence do open source, tak to zastřešuje a vlastně OpenStack Foundation, která až to souvisí nějak, myslím, z Linux Foundation, jo. Takže je to prostě open source a de facto každý si to, teoreticky si můžete OpenStack vzít, přejmenovat si ho a nabízet to jako svoje řešení. A hlavně, ale můžete do něj vyvíjet, což se děje. Když se do toho zapojují takhle ty velké firmy, co oni nad tím, co nenabízí oni nad tím něco, co si nechávají platit? Samozřejmě, jo. Jinak by to asi nedělali. Jasně. Jednak nechcou být, asi těch důvodů bude víc, jo. Jeden z nich je samozřejmě, že je to velké a ten, kdo v tom není, tak tratí, nemá nad tím kontrolu, vůbec žádnou. A prostě můžeme si říct, že by mu ujel vlak. Jo? To je jeden takový postoj, no, si myslím, že asi hraje roli. Ale podstatně větší roli hraje to, že jak se za chvilku povíme, je to skutečně velmi zajímavý software, který umožňuje něco, co do té doby nebylo dost jednoduše možné. A na jednu stranu ztrácejí to, že už, když už bude mít zákazník něco postavené na jejich řešení, tak on velmi jednoduše může říct, OK, už se mi nelíbíte a teďka se to budu stavět na něčem jiném. Jo? Protože to je skutečně otevřená platforma. Ale oni sami o sobě nejsou schopni takovou službu v současné době nabízet. A díky tomu OpenStacku, díky k tomu, že se vlastně, je to takový sharing, jo? Oni vlastně každý do toho dává nějaké zdroje, ale dohromady to řešení je takové, že kdyby ho měli dělat sami, tak to bude neskutečně drahé. Je to, proč open source funguje, jo? Proč vlastně do Linuxu cpou firmy peníze. Úplně stejný princip. Prostě ten open source má něco do sebe a očividně i v tom tržním světě, kde všude všechno se přepočítává na peníze, tak uspívá. Uspívá? Asi tak. Za co si potom nechávají platit? Ale třeba za support, jo? Ty tu řešení. Takhle, jednak tam je furt ten hardware pod tím, jo? To znamená výrobci storage, výrobci switchů jsou pod tím dál, jo? Akorát přišli o ten vendor lock, jo? Musí prostě mají těžší vysvětlit, proč zrovna ten jejich hardware. A to je jedna věc. A ten samozřejmě další, furt to někdo musí nainstalovat, jo? A zprovozovat, supportovat, takže to taky něco bude stát. Ale primárně jde ten hardware, kterého tam bude furt strašné mraky, jo? Co si budeme povídat. A velké společnosti, když si všimnete, tak i třeba Cisco, jo? Není to tak dlouho, no, může to pár let, co přišli s tím, že začali dělat servery. Jo? A proč je začali dělat asi? Jo? Protože už cítili, že to tím směrem půjde. To znamená, zase ty společnosti budou vydělávat i na tom hardwareu. Jo? Akorát už to nebude specializované, třeba switche, routery tak drahé, i když tam musí být furt samozřejmě, ale ne tolik. A vedle toho prostě vydělávají na serverech. Teďko má třeba celou vlastní platformu, jako kde partneři můžou přispívat, ty, kteří jako prodávají ty jejich věci. Takže tam přispívají těma svýma softwarama, který nad tím vymysleli. A většina z nich je jakože zadarmo tam dostupná. A potom jakože sociálním inženýrstvím to vypadá tak, že to HPčko je pro všechny ty svý partnery a odběratele sexy, protože jim poskytuje takovouhle krásnou platformu. Ale pod Prahou je jako samozřejmě dobrý, to musí koupit storage a to musí koupit servery. Přesně tak. Dává to prostor těm šikovným, aby nad tím udělali krásné řešení, které pak za docela rozumné peníze prodají, jo. A to, že ten zákazník jako uvidí, jo, tohle z toho jako já si vlastně můžu dělat sám, protože si můžu stáhnout OpenStack, můžu si stáhnout tohle, můžu si to prostě rok studovat a pak si to naimplementuju. Jako, jo, jde o to, že to je prostě hotové řešení a když tomu ten partner rozumí, tak to prostě použije na těch komponentách, které chce, no. To tady z toho vlastně jsem zapomněl říct, že je tady nějaká servisní vrstva, kdy vy nad tím cloudovým operačním systémem, nad tím OpenStackem, vy nad tím můžete naprogramovat spoustu dalších věcí, jo? Protože on poskytuje zase nějaké apička a běžně uvidíme, co z toho vznikne. Tam je to právě to, že to kouzelné, že těch možností je, ani my v současné době nevidíme, co tam vlastně všechno nad tím půjde dělat. Ale právě, jak tady kolega řekl, tak ty malé firmy třeba můžou přijít s tím, že vymyslí, já nevím, jo, nějaký speciální typ
přeposílání paketu, jo? Nevím. A de facto jde to udělat formou služby, jo? Nebo udělají nějaký, budou vytahávat nějaké konkrétní informace, za tím budou dělat nějakou analýzu a pak poskytnou zpátky tomu poskytovateli té konektivity třeba v tom datovém centru výstupy té analýzy. Jo? Zase je to něco, co lze dělat jenom díky tomu, že to je otevřené a programovatelné. Tak, tady to jenom projdu. Tak, jo, jinak co se těch API, tak důležitý pojem je REST, nebo RESTful API, jo, tak kam se někdo usmívá, to se určitě ve škole probírá, jo. Typický zástupce vlastně REST architektury je HTTP. Ta základní myšlenka je jednak, že každý zdroj, vlastně každý resource máte identifikovaný nějakým jednoznačným URI, jo, takže v případě HTTP to máte například, já nevím, tady, jo. A vy nad tím potom můžete dělat nějaké jednoduché operace. Jo? Opět to hlavní, co zatím spočívá, je, že to je velmi jednoduché, jasně definované a tím pádem je potom jednoduché s takovým API pracovat. Tak, teďka k tomu OpenFlow. Já když si vzpomenu, já jsem skončil školu 2.11, myslím, a tehdy jsem zaslechl něco v nějakém předmětu, nějaké OpenFlow, říkal jsem si, co to je za blbost, že jo, prostě v sítě jsou, sítě byly a vždycky budou, prostě standardně Ethernet, IP, jo, a nějaké OpenFlow, ať si to zůstane možná tak jako nějaký projekt, nevidíte. Už to zase taková drobnost není a už to začíná mít větší a větší vliv. A když zatím to prostě furt v těch reálných nasazeních až tolik často člověk nevidí, ale ono to třeba přijde. Takový jednoduchý já jsem někde četl, že vlastně OpenFlow je, jak to nazvat, nevím, jak to přeložit, jo? Prostě forwarding table, což je přeposílací tabulka, ale on to tak hezky nezní, management tool, to znamená nástroj, který upravuje, a vlastně je to to, jak jsem říkal původně, je to nějaký ten protokol, kterým vy jste schopni říkat, jak se budou přeposílat data na tom hardwareu. Jo, takže máte hardware, ve kterém je flow tabulka. Zase za chvilku se podíváme, jak taková tabulka může vypadat. A tím je software, který komunikuje s kontrolérem. Jo? Vlastně v tom hardwareu ten software je velmi jednoduchý, celá ta logika je schovaná v tom kontroléru. Jo? Je to samozřejmě šifrované, jo? Takže přes SSL a je to nějaký jasně definovaný open flow protokol. Tak. Jinak těch, to vlastně bude potom vidět tady, v tom OpenFlow vy říkáte, jakým způsobem se bude modifikovat ta flow tabulka. Takže můžete změnit, přidat nebo odebrat ten záznam v té tabulce, můžete nějakým způsobem upravit ty pakety, můžete, jo, cokoliv. Samozřejmě přesto i se ty jednotlivé prvky v té síti si najdou svůj kontroler, jo, přes OpenFlow. Takže je to kompletní sada komunikační. Tak. Jak takové OpenFlow záznam vypadá? To je rychlost. Jo, takže tady máte toho klienta a ta tabulka má, tohle je nějaká zjednodušená verze toho, jak takový flow záznam může vypadat. Já jsem zase někde četl velmi pěkné přirovnání, že OpenFlow je ACLka na steroidech. Jo. Vidíte, co je ACL, že jo, asi. Jo, máte nějaký access control list, kdy vy definujete IP adresu, MAC adresu, zdrojový cílový port a tak dále. A podle toho děláte nějakou operaci. Tak vlastně OpenFlow nebo ty flow tabulky jsou velmi podobné, akorát mají těch možností o něco víc. Jo? Takže já když tady na dalším řádku kliknu, tak vidíte, že vy můžete vlastně vymaskovat to, co vás nezajímá, to jsou ty hvězdičky, a necháte tam IP adresu nějakou, co tam narval ten kontroler, a port, na který se to přepošle. Jo, to znamená, to je takový jako, dá se říct, že to je routing, jo, tohle je prostě podle adresy to přepošlete na nějaký port. Tak. Ježiš, to je fofr. Jo. Takže to je to, co už jsem de facto říkal. Tady je jenom výčet vlastně plný toho, co je v tom flow záznamu. Jo, takže tam jsou switch port, port fyzicky na tom switchi, na který to máte poslat. Pak je tam, může tam být VLAN, VLAN ID, jo, MAC adresa, zdrojová, cílová, typ toho protokolu, IP, zdrojová, cílová, a typ, vlastně tohle je type of service, jasně, takže nějaké kvosy na IP, zase podle toho, jaká je to třída provozu, protokol, zdrojový, cílový port a
No, tak vidíte, to jsou ty steroidy, že tam je toho vlastně úplně všechno, co lze v hlavičkách toho protokolu najít. A potom z toho jste schopni dělat de facto cokoliv. Jo? To znamená v rámci switchingu, jo, tak zase podle cílové MAC adresy to pošlete na nějaký port. Jo? Takže to je standardní, co dělají switche. To znamená, to je ekvivalent MAC tabulky. Flow switching. Flow je teda v případě, kdy máte definované, nebo kdy ten kontroler definoval vlastně veškeré položky v tom záznamu. To znamená, vy jste přesně identifikovali, odkud kam. Jo? Máte tam flow je teda, abych to ještě vysvětlil, já nevím, třeba uživatel, já tady z tohohle notebooku jsem připojený do OpenFlow switche a komunikuju s, já nevím, třeba s webovým serverem, který je připojený taky do toho switche, že jo? Tak jako zdrojový bude vystupovat můj notebook, cílový bude vystupovat ten server, jo? A všechno to tam vyplní ten kontroler. To je ta logika. Jak to uděláš, že? Já se si to neexistuje k tomu vlastně nějaký takový ten popis vlastně jako takový ten schematický, jako jo, prostě mám nějaký AR, připojím se, prostě jsem návštěva, prostě jak se to tam všechno naplní, jako jo, protože zatím je docela dost spousta věcí, které ty switche teď dělají jakoby v rámci toho operačního systému jakoby sami, jasně. Jenom to řídíte prostě na nějaký tý třeba distribuční nebo na tý core vrstvě, jako skládáte to dohromady, ano. A neexistuje k tomu nějaký takovýhle popis, jak to naplnit, protože osobně teda moc jako úplně mi není jasný, jak jako se to vznikne, ta logika třeba jako toho plnění, jo, protože já se připojím, jsem tam úplně nový stroj s novou MAC adresou, a co se odehrává jakoby zatím v rámci toho flow, jo, protože tam zatím musí být milion pravidel. Tam musí být de facto podobné věci, jako jsou v současné době vyřešeny v rámci standardního internetu, jo, takže vy si musíte, jo, to určitě, ale to už vlastně neřeší OpenFlow, jo, to řeší ten kontroler a další protokoly, kterými on musí získat informace, že tam je někdo připojený a přes OpenFlow akorát upraví tu flow tabulku. Takhle. Takže no, to je všechno se prostě jakoby centralizuje, všechno se agreguje, že se to pošle. Jo. Prostě on, když vlastně ten trafik z toho klienta se vlastně pošle na ten... Jedna z těch funkcí je, že on může třeba... Ale takhle, já přiznám se, já jsem si s tím ještě nehrál, takže jestli někdo třeba už té OpenFlow si hrál, já tam mám potom odkaz, který si sám plánuju jako projít a podívat se, jak to vlastně funguje. Jo. Tohle je čistě teorie, jak vlastně, co to OpenFlow umožňuje. A umožňuje to, že vy třeba můžete ten paket vzít a hodit do kontroleru a on s tím něco udělá. On si prostě vyčte, tak on chce komunikovat odsud a chce komunikovat na tuhle adresu, tak já mu řeknu, jo, tak prostě na tenhle ten port to pošle. Jo? Ale OpenFlow umožňuje to, že je to čistě jenom jazyk komunikační, kterým vy jste řekli, OK, tady tenhle ten, ta nízká vrstva, ten hardware, nebude dělat nic, než bude poslouchat, co má ve flow tabulce. Případně další možnost je, že to má obojí, že má jak, že to je standardní switch, který má navíc open flow capability. To znamená, vy jste schopen, vy základní věci budete řešit po staru a případně nějaké další věci se budou řešit přes open flow. Jo? Nějaké vlastně, to přináší ten kontroler tu výhodu, že vy jste schopni nakonfigurovat de facto cokoliv. Protože tohle je kompletní množina informací, kterou v tom paketu vůbec lze vyčíst. Jo? A vy potom řeknete, OK, když ten paket splňuje tohle, tak to udělej tohle. A to, podle čeho to dělá, to už dělá ten kontroler. To OpenFlow vlastně úplně nezajímá. A, jo, nicméně teda, ještě třeba, že jo, může to být i firewall. To znamená, kontroler si řekne, nastavíte nějaké pravidla a velmi jednoduchý, to je vlastně ACLko, že jo. Řeknete cílový port, když bude takovej, tak zahodit. A, jo, případně, jo. To je vlastně furt na ten samý princip. Co tady je akorát hezky vidět, tak je vlastně třeba VLAN switching. Pokud je cílová MAC adresa taková, VLAN taková, tak můžete to poslat třeba na víc portů. No, takže tím se vlastně dá vyřešit i multicast, broadcast, takové věci. A zase je to o tom, že je to pouze nástroj do OpenFlow. Jo? Ten kontroler musí dodat to, co má ten hardware dělat. A jinak, to jsem říkal, tak pokud vás to zajímá, já jsem se k tomu taky ještě nedostal, tak třeba tady je hezký odkaz. Ono potom existuje Mininet, se to myslím jmenuje, kde se stáhnete si akorát image, hodíte to do nějakého virtual manageru, virtual box nebo VMware player a rovnou tam máte připravené prostředí, ve kterém vy si můžete hrát. Jo? To znamená, můžete tam vytvářet ty flow, můžete posílat nějaké data. Viděl jsem nějaké krátké videjko, takže vy tam velmi jednoduše přes nějaké textové rozhraní si vytvoříte vlastně elementy v té síti, třeba čtyři nějaké počítače
a pak vlastně komunikujete mezi něma a můžete se dívat, jaké flow to generuje. Jo? Jak ta flow tabulka vypadá. Takže to je něco, pokud potom vás to zajímá, jak to vlastně funguje, tak určitě doporučuji se na tohle podívat a pohrát si s tím. Já to určitě udělám taky. Jo? Takže to je jeden ze způsobů, jeden z těch southbound, jo? To znamená směrem k tomu hardwareu. A další alternativa je Netconf Young. Netconf, jestli znáte někdo zase, tak asi víte, že je to vlastně zase jiný způsob, jakým pracovat nebo konfigurovat vzdáleně prvky. Nesouvisí to úplně s SDN, protože tady vycházíte z toho, že konfigurujete prvky stávající. To znamená, máte, já nevím, switch od výrobce XY, který podporuje Netconf, který má nějakou standardní konfiguraci. To znamená, že když si dáte nějaký display current configuration, jo, nebo show running config, tak vidíte konfiguraci, která v tom prvku fyzicky je. A vy přes ten Netconf jste akorát schopni s tou konfigurací pracovat. Jo? Je to něco jako když se připojíte přes SHčko a budete tam spát konfiguraci a vlastně ručně. Případně můžete to i naprogramovat. Jo? Python má nějaký ten XPath, nebo jak se to jmenuje, teď nevím, kdy vy jste schopni vlastně dávat nějaký vstup, programovat vlastně, co se tam vloží, potom parsovat, co vám to pošle zpátky a podle toho nějak s tím pracovat, ale je to dost pakárna. Jo? Ten Netconf toto vlastně nějakým způsobem definoval, je to v RFCčku a je to teda přes XML. Jo? To znamená, potom vy tam máte operace jako get konfiguraci, jo? Editovat konfiguraci, kopírovat, smazat a tak dále. Jo, a posílá se to teda, máte nějaký ten obsah, co chcete konfigurovat, to se dá do toho XMLka, všechno je to přes RPC, což je Remote Procedure Call, to je jedno, a pak to samozřejmě přes nějaký šifrovaný kanál, ať už je to SSHčko, jo, SSLko a tak dále. Takže zase, když by tady docela, zase jsem nějakou prezentaci našel docela pěknou, která popisuje vlastně, co to asi tak je. Já na dalším slajdu mám příklad, ještě tady mám ale ten Young, vlastně proto je Netconf a N Young. Netconf je ta XML-ko, jo? Nevím, kdo by chtěl programovat prvky v XML-ku. Jo? Je to docela, asi by to bylo ukecanější, než to psát v té command line, jo? Co si budem povídat. Takže proto vlastně vzniká nějaký Young, což je modelovací jazyk nad tím a teoreticky vy potom jste schopni tu konfiguraci, já nevím, třeba v nějakém grafickém editoru naklikat, jako neviděl jsem to, ale třeba sérii různých obdelníčku a čtverečku a to různě popropojovat, jo, a ve finále vám z toho vyjde nějaká konfigurace. Od toho jsou vždycky ty modelovací jazyky, aby to bylo pro lidi čitelnější a použitelnější. Jinak, jak ten Netconf vypadá, tak například tady jsem stál ze stránek Ciska velmi jednoduchý příklad, který vytáhne vlastně konfiguraci konkrétního interfejsu. Jo. To znamená, vidíte, že to je ukecané, jo. Kdybyste to všichni měli psát, tak se z toho asi... Ale klíčové je getconfig, jo, pak máte source, running, jo, to znáte Cisco, tak vidíte vlastně, že to odkazuje na ten stávající konfigurační soubor, který na tom prvku je. A pak pomocí filter říkáte, co z toho konfigu máte vytáhnout. Jo, jakmile když tohle vidíte, tak vám asi dojde, jo, a pak vidíte i výstup, že to je skutečně ekvivalent toho, když to napíšete v konzoli. Jo, a že to s tím SDN vlastně nesouvisí, protože furt to spoléhá na ten control plane v tom prvku. Ale je to, co je důležité, to jsem ještě vlastně zapomněl říct, je to transakční, to znamená, vy zavoláte ten příkaz a víte, jaký to má stav, jo? Víte, jestli to uspělo, neuspělo, dá se s tím podstatně lépe pracovat samozřejmě. Máte hlavně odpověď, zase, kterou nemusíte nějak parsovat, jo? Je to podle standardu. Takže Netconf Young je hodně zajímavý, třeba operátoři s tím teďka nějakým způsobem pracují a uvažují, že to začnou používat. Deutsche Telekom typicky teďka má velký projekt a ta konfigurace bude vycházet z tohohle. Jo? To znamená, SDN tam samozřejmě nějak figuruje v těch myšlenkách, ale ten Netconf je blížší tomu chápání toho, jak ty sítě v současné době fungují, takže dá se říct, že to je takový jako mezikrok, jo? Jak to chápu já. Tak a teďka teda to porovnání, já jsem to teďka už i trošku zmínil, ale schválně se zeptám, abych probudil. Jo, když se porovnáte Netconf a OpenFlow, takže kde jsou ty základní rozdíly? Dám to řekne, abych chvilku nemluvil. Já to mám na dalším slajdu pak ukázané, takže to samozřejmě. Podle mě, nebo ty velcí operátoři asi
budou využívat toho, že v NetConfu si udělají templatey a ty skrz tu obrovskou síť, která je prostě stejná všude, budou klout jeden za druhým a mají to snadný a jednoduchý. A ten OpenFlow zase je spíš třeba typicky pro český prostředí, kde je spousta středních a malých providerů, kteří by si podle toho mohli dělat různé featurey, které budou cacheovat a všelijaký jiný radovánky dělat, které typicky velký orvojky nebo T-Mobile prostě nebudou chtít dát, protože dneska už cacheování dělají, že jo, třeba televizi a takovýhle orvojka, ale 5 let a zpátek nikdo nepředpokládal, že něco takového bude, protože cache byly strašně drahý a řekl jsi tak, a to do běžného internetu prostě nešlo. Jo, třeba, jo, určitě, jakože ten OpenFlow dává ten prostor a lidi, co s tím chcou hrát, obecně ti operátoři, nebo ti naši malí ISPci, že jo, ti na to mají lidi, prostě kteří, nebo mají lidi, prostě jsou od toho, že si takhle hrajou s tím a dává jim to prostor určitě, jo. Samozřejmě furt je o tom, že oni zase tam bude obrovská zdrvačnost, protože oni mají hardware, on jim stačí výkonově a dokud jim stačí, tak nebudou kupovat nový hardware. A OpenFlow vyžaduje nový hardware, protože ten hardware musí podporovat, vlastně musí umět tu flow tabulku, když to řeknu velmi jednoduše. Jo, jo, určitě. A NetConf přesně tak, jo, to jsem možná, to z toho možná vyplynulo, možná ne. Tak jedna věc je, že vy to můžete k programově vlastně nějakým způsobem nadefinovat, pak do toho prvku nalít, ale samozřejmě ta velká výhoda je, že když máte velkou síť, tak jedním kliknutím nakonfigurujete všechno. Jo? To samozřejmě už teďka ty konfigurační nebo ty management centrální nástroje tohle umí, jo? Že vlastně umí konfigurovat ty prvky, ale je to takové omezené a hlavně je to podstatně, je to zase uzavřené na jednoho vendora. Jo? Ten vendor má svůj vlastní management systém a vy, když si ho koupíte, on vám bude vyhovovat, tak jste zamknutí na to daného dodavatele. Různý IOSy, co vím, tak no. Jestli se nepletu, tak ten NetConf taky jako se musí to XML potom nějak dolistovávat, tak jako co on chce slyšet a aby na to správně odpověděl, tak aby jsme byli připraveni. Jo, jo, určitě. Je to taková jako, furt to není dotažené, jo? Vlastně nic z toho furt je v průběhu, furt si to nějakým způsobem ví. I když to NetConf je standard, je to prostě RFCčko to definuje, tak furt to postihuje třeba nějaký omezený feature set. Jo? A vy, když potřebujete víc těch věcí, tak ten vendor si to nějak vymyslí sám. A potom samozřejmě zase je to o tom, že jo, tak to bude vždycky dokavať. Kejzu vyměnit starý switch za novej, protože se rozbil, bude mít novej, a vlastně někdo to neskontroluje až mítec. Jo, jo, to jsou samozřejmě pak ty reálné problémy. Tak, jinak to porovnání, jenom abych to shrnul nějak, tak NetConf upravuje to konfiguraci v tom zařízení, jo, ona je uložená fyzicky na tom zařízení a jo, zase další věc, to nové featurey nebo nějaké nové funkce, které to zařízení by mohlo umět, tak je to, vlastně teďka jsme to i zmínili, jo, když tam něco přijde, tak vy to musíte jednak, to zařízení musí to podporovat, samozřejmě. A pak i ten NetConf musí vidět, že něco takového umí konfigurovat. Musíte nadefinovat tu XML strukturu. Jo? Takže je to prostě pouze nástroj pro tu vzdálenou zprávu. Ale je to furt taková alternativa k tomu stávajícímu přístupu. Nic vlastně z jiného to není. To OpenFlow zase na druhou stranu, jo, upravuje tu flow tabulku. Co jsem ještě neřekl, tak ta flow tabulka, to není fyzicky na tom stroji, ona běží v ramce, jo. To znamená, vy nenajdete jako konfigurační soubor na tom prvku, když ten prvek otočíte, tak prostě žádnou konfiguraci nemá. Je to zase o tom, že ten kontroler to tam musí nacpat. Jo, to je vlastně ten druhý bod. A jo, ty nové funkce se konfigurují nebo implementují v tom kontroleru. Jo, to znamená, ten hardware, ten to vůbec nezajímá. Ten má ten interface je velmi jednoduchý, ten prostě akorát OpenFlow tabulka. Tak, jo, jeden ze scénářů, který se mi docela zdál pravděpodobný, to zase nějaký, no, teď nevím kdo, ale nějakém blogu napsal, že vlastně OpenFlow bude do určité míry zajímavé hlavně pro ty nové věci, které postupně s tím SDN třeba i přijdou a které prostě ten stávající systém ani nebude umět nějakým způsobem zpracovat. No a to NetConf je zase akorát vlastně evoluční krok, postupný evoluční krok v tom, jak se konfigurují zařízení v současné době. Jo, a jo, tak. To je třeba jeden z možných odpovědí, jak ten kontroler může získat informace vlastně o té síti pod ním. Doznáte CDP, že jo, Network od Cisco, prostě protokol na to, aby si zjistil, co je okolo v síti. Tak LLDP je vlastně ekvivalent, je to standard.
Zase slouží to o tom, že získává informace o okolních strojích. To znamená, tímto způsobem si ty prvky mezi sebou navzájem oskenujou. No, řeknou si, ahoj, já jsem něco, jo, mám nějaký popis, mám takové porty s takovým popisem, mám tady takové velany a tak dále. A ty prvky jednak o sobě se navzájem o tímto dozví a zároveň se to dozví ten kontroler. Takže tímto způsobem vlastně můžete si říct, že to je takové jako no, Link Discovery protokol. Tak. A teďka to je ten úvod. Jo? To znamená, to je, vysvětlili jsme si nějak, jako, co to je to SDN, jaké jsou ty základní prvky, že tam je nějaké open flow, že tam může být vlastně ten netconf jakožto alternativa. A jakým způsobem to ovlivňuje hardware, nebo jaké to má požadavky na ten hardware. A podíváme se na ten OpenStack. Já se jenom podívám. Máme 9 hodin, tak jsme se nějak zapovídali, nevadí. Nespěcháte nikam, že jo? Jo, vidíte, že jsem to... Poprvé jsem nedělal prezentaci v Beamru. To je bohužel důsledek toho, když člověk pak už je zaměstnán a nemá čas ani na to, aby si hrál v Beamru. Použil jsem PowerPoint, hnusný od Microsoftu, ale rychlý a hlavně slidy už jsem z PowerPointu měl. A vidíte, třeba tady byly odrážky, ty jsou tam nůžky. Nechápu. Tak, každopádně, co to je OpenStack? Je to open source platforma, open source, co jsme říkali, jo, cloud. To je teďka velmi oblíbené slovíčko, takže mráčky všude budou. Jeden z těch základních věcí, tak je, já, jak jste si všimli, mám radši tu angličtinu v některých situacích, ta čeština mi tam úplně nepasuje, ale když bychom to přiložili, tak vlastně na požádání, no self-service, no. Poslušte si sami, ano, to je dobrý. Jo, to znamená, další zase anglické slovíčko multi-tenancy, to je v současné době opět velmi populární, kdo to zná, co to znamená? Více uživatelský, že v podstatě není to virtualizace, že jeden kus rozsekám, ale že třeba feature třeba na nějakým switchi umožním využívat jedné skupině uživatelů a druhé skupině uživatelů naprosto nezávislé, s tím, že by nemuseli mít dva vlastní switche nebo routery nebo něco. Každý si tam bude dělat jenom to svý a neuvidí to druhý a nebudou se tím nějak ovlivňovat. Jo, to je vlastně důsledek toho virtualizace. Tohle je virtualizace na úrovni switchu, na úrovni toho hardwareu, kdy vydáváte vlastně část zdrojů jednomu uživateli, část zdrojů druhému a pro ně se to fyzicky tváří, jako kdyby byli na odděleném hardwareu. Jo? Tenanci, když se podíváte do slovníku, tak je nájemce. Jo? Takže vlastně máte více nájemníků na ten samý hardware v tomhle případě. A v případě cloudu máte, cloud je samozřejmě nějaké datacentrum, si můžete představit se spoustou serverů, se spoustou storage, switchů a tak dále. A vy tam máte více nájemníků. Teda, jo? Což je docela dobrý. Tenhle ten překlad mám docela rád, protože vysvětluje docela hezky, co to vlastně znamená. A klíčové tady zase vyvíjí se to proto, že to má být masivně škálovatelné. Jo? To znamená, skutečně vy můžete rozjet, jak se za chvilku ukážeme, OpenStack na svém notebooku a zároveň ho můžete rozjet v datacentru, kde budou prostě statisíce serverů, když to trošku, a klidně to taky může být. Jo? Přístup k síti vlastně velmi jednoduše, vy s tím jste schopni sami si nadefinovat přístupy k těm svým virtuálním mašinám. Co je zajímavé, tak mysleli i na to, že vlastně to bude měřitelná služba, to znamená, vy to můžete účtovat. To znamená, skutečně je to služba, za kterou ten uživatel bude platit. Jo. Jinak a je to vlastně celkově nějaká platforma, která má obrovské množství funkcí a ty jsou rozděleny do jednotlivých služeb, o kterých se za chvilku více povíme. Jo. Každá to služba je propojená přes zase API, jo, zase REST, jak jsme se bavili. To je teďka, to je velmi jednoduché a umožňuje to skutečně jednoduché přidávání nových a nových služeb například, protože ta myšlenka je furt stejná. A vy, když znáte, jak komunikuje například, já nevím, tady za chvilku si řekneme, co s čím, tak pak chápete, jak fungují i další služby. Jo? Takže je to určitým způsobem podobné. Jo. PSU growth, to je zase oblíbený pojem. Vy máte v počátku, jste, já nevím, poskytovatel služeb, jo? Uděláte krásný marketing, na začátku máte málo zákazníků, tak tam máte 10 serverů a vy pak přidáte další servery, nakonec jich máte 1000, ale fyzicky se samozřejmě rozrostlo, máte větší spotřebu energie, jo? Máte víc zákazníků, máte třeba i víc peněz, ale
koncepčně, jak se to ovládá, tak je stejný. Jo, ten OpenStack prostě je škálovatelný a je mu jedno, jestli tu jednu službu poskytuje jedno železo a nebo 100. Tak. A jinak, co je spíš pro zajímavost, tak jsem si někde vyčetl, že je to celé postavené na Pythonu z větší části a vlastně, že jo, myslím, že Bruchy měl nějakou přednášku na Python na Installfestu, takže pak by se mohl podívat a vysvětlit nám, jak vlastně funguje napsaný OpenStack, ale má to asi milion řádků. Jo? Pro porovnání, je to od roku 2010, jo? Takže vidíte, že těch řádků je docela, že to má určitý vývoj. Víte někdo, kolik má řádků třeba Linuxové jádro? Typnete si? Jo, no, dobře. A to ještě bude asi teďka i víc, protože 15, já jsem si to schválně včera googlil v rámci domácí přípravy, protože mi to přišlo jako zajímavé srovnání. To je zase další velký open source projekt, samozřejmě ještě větší, s podstatně delší historií. A 15 milionů to překročilo někdy 2012, 2013, takže teďka to bude mít asi ještě víc. Co je zajímavé, to jsem, tak vlastně má to vývojový cyklus velmi, velmi akční. Jo. Ten OpenStack se vyvíjí, co půl roku vyjde vlastně nějaká verze, vždycky se jmenou nějak vtipně, já si pamatuju Diablo, teďka byl myslím nějaký Havana nebo co, ale klíčové teda co půl roku a klidně se stane, že ty verze mezi sebou nejsou vůbec kompatibilní. Jo. Že prostě jak oni to vyvíjí, tak si řeknou, tohle to bylo špatně, to celé smažeme a uděláme to znova. Takže dobrý, nechtěl bych to manažovat. A teďka k té koncepční architektuře, která je na tom obrázku vpravo. Jo? Vlastně každá ta služba, která poskytuje nějaký set funkcí, tak má vždycky teda nějakou funkční název, jo? Takže třeba networking, obecně služba se jmenuje Neutron, z nějakého důvodu. A potom, když se odkazujete na ty jednotlivé služby, tak se používají právě ty přezdívky, jo? Nebo jak to nazvat, ty projektové jména. To znamená, když se podíváme tady na ten koncepční diagram, tak tady vyskytují klíčová slova jako Horizon, jo, Neutron, Cinder, Nova, Glance, jo, Keystone, Swift a tak dále. Za chvilku si řekneme, co to je. A všechno to směřuje k tomu středobodu, což je VM. Jo. VM jakožto Virtual Machine, což je de facto to, o co celé jde v cloudu a obecně v datových centrech. Jo. Vy vlastně vytvoříte nějaké virtuální mašinu, kterou poskytnete tomu svému zákazníkovi. Tak, to je základ, nějaký velmi základní úvod. Jaké služby ten cloud může poskytovat? No, takže máme nějakou software as a service, platform as a service, infrastructure as a service. Obecně as a service je docela populární, taky zkrátka, za chvilku si ještě vysvětlíme nějaké další. Ale software as a service určitě znáte, to je typicky třeba, jestli používáte Dropbox, jo, nebo něco takového, tak v nějakém datacentru běží ten software a vám poskytují jenom ten software jako takový. To znamená, jako uživatel, vy nevidíte nic jiného než ten software a to rozhraní. Jo, platform as a service to je vlastně nějaký mezistupeň, to se spíš hodí nějakým firmám, které třeba vyvíjí aplikace, tak si vlastně pronajmou tu platformu, jo, třeba Java, tady jsem psal, když vyvíjí nějaké Javové aplikace, tak vlastně ten poskytovatel jim poskytne tu platformu, oni na to nahrávají ten svůj kód a postupně si to různě spouští a tak dále. Takže jako kdyby de facto u sebe jim běží nějaký NetBeans, tak tady to běží akorát v cloudu. A co je nejzajímavější samozřejmě a kde ten OpenStack je i nejsilnější, tak je Infrastructure as a Service, kdy vy jako uživatel si vlastně vydefinujete, jakou infrastrukturu chcete, kolik chcete serverů, jaké chcete kapacitu těch serverů, jak je chcete navzájem propojené, jaké chcete IP adresy a jo, sami si to uděláte a pak si sami za to platíte samozřejmě. Tak. Jo, a celkově je to ICT, jo, vlastně konverguje nám tady IT a networking. A jsou to ta tři základní nějaké pilíře, na kterých OpenStack pracuje. Je to výpočetní výkon, to znamená ty servery, pak jsou tam ty storage a pak ten networking a takový. Tak. To rychlý. Jo, tady jsem jenom vypsal nějaké uživatele, kteří mě přišli nějak zajímaví, tak samozřejmě NASA byla u zrodu a stále ho používá. CERN, jak jinak, ten samozřejmě používá taky všechny tyhle ty věci, jednak tam vznikl web, ale postupně myslím, že jsem četl nějakých, já teďka nevím, jestli 100 000 nebo 10 000 serverů, že chcou asi 10 000, 100 000 bylo moc, do toho přidat. Jakože to bude jeden z největších cloudů. NSA, to jsem četl poslouchal zajímavou přednášku borce z NSA, kde popisoval, jak vlastně OpenStack na NSA začal být nasazován. Byla docela vtipná, to si určitě najdete.
jsem čekal, že tam přijde nějaký takový jako vážený vědec, a ono nakonec se ukázalo, že to byl skoro takový pankáč, ale očivně tomu docela rozuměl. Původně to byla jako myšlenka, a to právě ukazuje tu sílu toho OpenStacku. To znamená, oni tam vytvořili projekt na jednom, na dvou počítačích a de facto se to chtěli jen tak vyzkoušet. Jo? A postupně to nabízeli vlastně svým kolegům, kteří v NSA, co tam Bůh vydělají, že jo? Nějak vyvíjejí třeba nějaké algoritmy, šifrovací, dešifrovací, špionážní a tak dále. To neříkal během té prezentace, několikrát to i zmínil, že to říkat nemůže. Ale líbilo se jim, že vlastně ten uživatel nemusí nikoho otravovat, on si vytvoří ten virtuální stroj, něco si tam udělá, vyzkouší, a pak ho smaže, jo? Nebo si ho nechá, to je jedno. A postupně se to rozrostlo do té míry, že to používá de facto už celá NSA v současné době a těch serverů, na kterých to běží, prostě tisíce oproti těm původním dvoum. A de facto je to furt ten OpenStack, furt ten samej. Samozřejmě podstatně složitější na správu to bude, ale koncepčně to je furt stejný. A furt to zvládne pár lidí. Jo, to tam vlastně zmiňoval, že de facto na začátku to dělali 3 lidi a teďka to dělají 3 lidi, jo, což je zajímavé. Což má určitě zase, to bude mít dopad na to, kolik lidí bude nezaměstnaný za pár let. Takže se učte OpenStack. Tak, PayPal, jo, SUSE, Red Hat a tak dále. Deutsche Telekom. Operátoři do toho jdou taky. Tak, a teďka k jednotlivým těm komponentám. Jo. Ten Horizon je vlastně dashboard, je to nějaké webové rozhraní, přes které vy si můžete s tím OpenStackem pracovat. To znamená, můžete si tam vytvářet ty svoje zdroje a tak dále. Můžete si tam tady to vlastně vypadá, to je docela pěkný. My se pak podíváme na to detailně, jestli mi to ještě bude fungovat. Ale máte tady vlastně tu topologii, vidíte, všechno to je virtuální. To znamená, je tady nějaký router, který připojí tu lanku, kterou jste si nadefinovali, a máte tam ty virtuální mašiny. Tak, to je Horizon, já to prolítnu, aby jsme se co nejdřív dostali k tomu se na to podívat. Další velmi, vlastně dva klíčové a nejzajímavější služby, nebo dvě služby jsou nová, a ta řeší compute, neboli výpočetní výkon. Jo, to znamená, když se podíváme, jak jsem říkal, infrastructure as a service, jakožto hlavní z těch služeb toho cloudu, tak nová je ten ústřední bod toho. Jo, má to samozřejmě nějaké API zase, jo, jako všechny ty služby, přes které lze a získává, přijímá vlastně zdroje nebo uživatelské akce. To znamená, akce může být vytvoř mi virtuální mašinu, jo, která a nová API to přijme a pak to zprocesuje. Určitě. Na čem nebo? Jo, dobrý dotaz, já se k tomu chviličku dostanu. Takže ta nová zpracuje vlastně celý životní cyklus té virtuální mašiny. Jo? Pracuje i s dalšíma službama, to znamená, vy přes tohle si komunikujete potom nebo nadefinujete, jaké to má mít síťové parametry, jaké to má mít storage a tak dále. A samozřejmě ten dotaz byl naprosto na místě. A ten nová compute se jmenuje vlastně ta součást nebo ten modul této služby, tak pracuje i s hypervisory. Jo? To znamená standardní hypervisory, které znáte, KVM, VMware, Hyper-V, Xen, dokonce to umíte pracovat i bez těch hypervisorů, že ten systém nějakým způsobem naprovizuje na fyzické železo, to přiznám se, zatím úplně nechápu, jak to vlastně dělá. U těch ostatních je to jasné. Ty jednotlivé hypervisory mají zase, jsou samozřejmě musí podporovat, musí upravené tak, aby pracovali s OpenStackem, ale vy přes to otevřené API jste schopni zavolat na ten vlastně přes nějaký driver na třeba KVMko a vytvoříte si tam standardně mašinu. To znamená, jako stejně jako když v konzoli napíšete KVM create, já už nevím, jak to tam přesně je, a vytvoříte si vlastně tu mašinu, tak ten způsobem to udělá ten nova. Jo? Akorát je to teda automatické. A je to, a opět zase důležité, pracuje to skutečně téměř třema hypervisory. To znamená, vy přes to webové rozhraní, případně přes nějaké jiné API, případně přes konzoli té novy, zavoláte, vytvoř mi mašinu virtuální a ono to přeloží do toho hypervisoru, který zrovna pod tím je. Ono tam je potom ještě nova scheduler, to tam možná na dalším slajdu, který si řekne, podle toho vy jste řekli, že chcete, já nevím, jo, tolik procesorů, tolik ramky, takovej disk, a on, jo, je to tady. Jo, to se uloží do nějaké fronty požadavků, zase proto, aby to bylo škálovatelné, a ten scheduler řekne, OK, tak já to vytvořím třeba na tomhle hypervisoru, na tomhle tom fyzickém železe. Jo. A na každém tom železe pak běží vlastně agent, který komunikuje
s tím OpenStack, s tou novou. Jsou tam předefinované nějaké příchutě, jak jsem přiložil flavors, to si za chvilku podíváme. Jo? A teda odpovídá to nějaké summary za vytváření virtuálních mašin, to znamená celý ten cyklus životní, spouštění, vypínání a tak dále a tak dále. To je Nova Compute, samozřejmě ten asi nejzajímavější část. Pak je další, a to je ten networking, vlastně Neutron. Zase všechno potřeba nějakou IP adresu, abyste si s tím mohli povídat. Jo? Takže Neutron řeší routing, switching, security nějakou. Vlastně to tady pak ani nevím, jestli mám, tak to zmíním radši teďka. Jo, je to tam. Jak jsme říkali, as a service, tak vlastně přes Neutron byste schopni minimálně v rámci toho hraní si nadefinovat firewall as a service třeba, jo, pak load balancer as a service. To znamená, v tom našem prostředí to všechno potom řeší software a je to jedním kliknutím to vlastně nadefinujete pro toho uživatele. Nebo on si to nadefinuje sám vlastně. Tak, jo, a co je důležité, samozřejmě já jsem říkal, že ten Neutron je teda rozhraní, vlastně to zodpovídá za tu část ze sítě. A tu síť reálně, ale může dělat cokoliv. Jo. Může to být na fyzickém železe, může to být na switchi, může to být prostě na Cisco switchi, na HP switchi, na čemkoliv, co má nějaký plugin. Jo. Zase je výčet vendorů, kteří už nějaký plugin uveřejnili. Ten vy si stáhnete, integrujete do toho Neutronu a následně můžete přes OpenStack vlastně vzpravovat a provisionovat služby nad tím hardware, nad těma switchema. A tak dále. Tak. Jo, takže pluginy jsou potom a tohle je něco, co si ukážeme za chvilku v reálu, takže to teďka přejdu. Aby jsme se dostali k těm dalším bodům nebo dalším součástem, tak samozřejmě v rámci storage jsou tam dvě služby. Jedna je object storage, to znamená to třeba typicky Facebook používá open object storage, jo, a tak dále. Object storage je úložiště, kde vy ukládáte celé soubory. To znamená, já vás teďka vyfotím, hodím to přes Facebook a ve Facebooku se to uloží do nějaké objektové storage. Jo, tam to i mám psané. Tak. Jo, ten Swift řeší automaticky to. Kouzelné je to, že vy můžete mít zase spoustu z komoditního hardwareu, to znamená, aby tam mít prostě tisíc, tak to mají Facebook, že jo, nebo Google, spoustu levných mašin, které mají nějakou kapacitu na levných discích a vlastně ten Swift řeší to, že to ukládá na více těch strojů najednou zároveň, takže vám to garantuje nějakou redundanci. No. A se samozřejmě všechno manažuje přes ty standardní API. Jo, já jenom v rychlosti teda Cinder. Co mi přišlo zajímavé, block storage, jo. Teďka, jestli víte, co to znamená, ono to souvisí trošku s NASkou a SANkou, a případně block storage versus file storage. Jestli víte, jaký je mezi tím rozdíl, co to je vlastně block storage a file storage, jo. Představte si, máte nějakou storage, fyzický server, já jsem uživatel a chci s tou storage pracovat. Jaký je rozdíl, jestli to je SAN nebo NAS? Víte někdo? Jo, tak SANka má separátní, že jo, síť na sebe, potřebuje nějaký HBAčka, takovýhle věci, že jo. Mm-hmm. A NASka je připojená po internetu. Přesně tak, jo. Je to vlastně Samba, jo, NFS, prostě standardní síťový protokol, který běží nad TCPkem a vy si to připojíte, jo, zase, jako síťové uložiště nějaké. Když to je block storage, tak to je, můžete se na to podívat, jako kdybyste měli fyzicky připojený disk vlastně v SATě, akorát na to nejsou SATA protokoly, to iSCSI, jo, nebo já nevím, Fiber Channel a tak dále, to už zabíháme dál, to ani já už příliš moc neřeším, ale klíčové je, block storage můžete si pamatovat příště, když se podíváte třeba, že jo, já nevím, do prostě normálně na disk, že jo, tak uvidíte, že i váš vlastně počítač u každého disku, nebo u každé partitiony jsou nějaké bloky, to znamená ty data, tady nejsou uložené jako object, jako file, jak jsme si říkali předtím, ale je to uložené vlastně do určitých bloků konstantní velikosti. To znamená, já když mám tu fotku, tak bude mít dáně třeba, když to přeženu a vyfotím to 5Dčkem, že full frame, má to 30 mega, je to v RAVu, tak se mi to nevleze do jednoho bloku, bude to rozkouskováno na tolik bloků, kolik prostě ten blok velikost má, to je jedno. Ale klíčové je, že už to není jako soubor uložené, ale je to jako série nějakých bloků. Jo? To je ten rozdíl, proto se to jmenuje block storage.
A samozřejmě block storage se využívá primárně na to, že vy vytvoříte nějaké volumes, nějaké, já nevím, jak to řekne česky, ale asi víte, co tím myslím, jo? Nějaký partitionu třeba, a tu vy si připojíte k té virtuální mašině. To znamená, pro ní to pak bude root, bude to home, bude to var, to je jedno, jak si to nastavíte, a zajišťuje to vlastně tahle služba. Tak, jinak jako uživatel vlastně přímo nespracováváte nebo nepracujete s tím Cinder, ale pracujete s tou novou, jo? A ta vlastně si řekne, že potřebuje takové storage. Keystone, to je jenom v rychlosti, samozřejmě OpenStack řeší i to, jaký uživatelé mají jaká práva, to řeší právě Keystone, to znamená, poskytuje autorizační, autentizační službu. Tam jsou nadefinováni právě ti tenanti, nájemníci, uživatelé a tak dále. Jo? Co je pěkné, to si za chvilku taky ukážeme v reálu, je Glance, což je image service. Vy jako uživatel si vlastně můžete vybrat z imageů, které jsou tam k dispozici, a třeba, nevím, jo, prostě třeba máte tam předdefinovaný nějaký image Ubuntu, máte tam předdefinovaný image Debianu, jo, v okna, cokoliv, a ten image spustíte a vyberete si ho vlastně z té databáze. Ty image jsou většinou uloženy jako v tom Swiftu, jakožto file, jako objekt. Tak, a v rychlosti tohle už není zajímavý. Těch služeb je ještě víc, ono vlastně přibývají postupně další a další. Jo, tohle jsem tady dal spíš tak pro představu. Vlastně ten první obrázek byl nějaký koncepční. Tady na ten obrázek, potom když se podíváte, zase dá se to docela pěkný manuál, už tomu existuje, tak popisuje tu strukturu OpenStacku. Jo? Vlastně máte tady ten Horizon, což je ten dashboard, což je to webové rozhraní, a to komunikuje přes API s jednotlivýma službama. Jo? No, možná to není úplně dobře jasné, přečitelné, ale tady to je třeba nová. Jo? Pak tady máte někde Neutron, to znamená přes ten webový rozhraní vy jste schopni to všechno spravovat. Není to jenom přes webové rozhraní, každá ta služba má to API. Jedna, která byste mohli teoreticky programovat to API a zvolat ty REST příkazy nebo REST přes to API vlastně dělat ty změny, ale to je dost nepraktické, tak existuje i vlastně command line nástroje, přes které vy jste schopni vlastně ty jednotlivé API volání dělat podstatně příjemnější metodou. No, na to se za chvilku taky podíváme. A opět zase, když byste do toho chtěli víc proniknout, tak je to i dobré, protože přes ten web vlastně nevíte úplně, co se zatím pod tím děle. Jo, vy si můžete přes ty příkazy to, co ten web udělá jedním kliknutím přes příkazy to vlastně udělat a chápete, co to přesně dělá. Tady potom je vždycky i nějakým způsobem, jak to vlastně jednotlivé ty moduly v té službě spolu komunikují, a zase to už detaily, do kterých bychom asi nemuseli v rámci první session se nějak dostávat. A pojďme se podívat na to asi nejzajímavější, a to je, když byste si s tím chtěli hrát, jo, tak dnes není nic jednoduššího, já to možná ukážu prakticky. Když vy si dáte do Google DevStack, jo, tak OpenStack má vlastně takový jednoduchý balíček, který vy si stáhnete. Já tady ukážu All in One Single, jo, OpenStack in VM. Jo. Doporučuji si udělat virtuál, jo, chce to aspoň. Já tady mám 4 GB RAMky a úplně to nebylo OK, takže si máte třeba 8, tak už to je v pohodě. Udělejte si virtuál se 4 GB RAMky třeba nebo něco takového. Hoďte si tam třeba Ubuntu, nějakou tu 14.04 nebo Debian, to je jedno. A pak vlastně tímhle s tím konfigurákem, případně si tam můžete vytáhnout jenom co chcete. Klíčové je tady to slovíčko nebo tenhle řádek. Vy si vlastně s Gitem stáhnete z repozitáře aktuální balíček toho DevStacku a následně ho můžete spustit. Jo? To potrvá nějakou dobu a ve finále, já se kouknu, vidíte tam, mám to nějak zvětšit? Nebo tam vidíte? Jo, když se kouknete, jo, počkat, já se musím přepojit tam, kde to běží. Jo, super. Jo, to je právě virtuál, co mi běží doma. Já jsem to původně chtěl rozjet na tomhle, že by to bylo takové, jak to říct, odolnější na případné chyby na internetu, ale bylo to dost pomalé. Takže doma jsem si kvůli tomu koupil i ramku, aby jsem si s tím trošku mohl pohrát. A v zásadě tady potom vidíte, že tady je v rámci toho, je to tady DevStack, to je balíček, jo, který jsem si rozbalil doma do homu.
ten Git vám stáhne vlastně veškeré ty soubory a tak dále. Klíčové jsou dvě věci. Jo? Vy si můžete stáhnout nějaký existující soubor, no, to je přes všechno, přes se to řeší v localconf. No, to už moc dobře vidět není, já to zvětším. Tady vy nadefinujete spoustu věcí. Já tady jenom na některých ukážu. Já jsem si tam vlastně vložil tohle, zase jsem to někde odkoukal. Ale vy vlastně říkáte, jaké služby povolíte v tom celém té platformě. Jo, to znamená, já nevím, třeba Neutron, tak řekneme Enable Service a Queue a Firewall as a Service. Jo, to je možná docela dobrý nápad. Jo, tak Firewall as a Service, tímto říkáte, že jste si v tom OpenStacku povolili Firewall. Nebo povolíte. Jo, vlastně Novanet je zjednodušený síťový modul, vy ho nechcete, vy chcete Neutron. Jo, takže tím způsobem vy jste zakázali ten Novanet a aktivujete si Neutron vlastně tady v tom posledním řádku. Jo, a takhle dále, nebudu tady procházet všechny ty věci, ale vy si upravíte podle toho, jak chcete a jak si to nastudujete, případně skopírujete nějaký existující, tak si upravíte ten local conf, konfigurační soubor a pak spustíte akorát stack. Jo? Já to teďka spouštět nebudu, protože už to spuštěné mám, ale každopádně, co vám to udělá, tak vám to nastartuje od OpenStack, jo? Rozjede to, stáhne to všechno, co by teoreticky ještě stahovat mělo. Třeba když tam budou nějaké nové balíčky a tak dále. Trvá to docela dlouho. Já jsem vůl, teď jsem to celé vypnul. Já jsem zapomněl, že to je ve screenu. Tak co? Teďka mi to už nepůjde, ne? Jo, právě že ve screenu to potom běží. A, tak ještě to dobrý. A ve screenu se můžete potom dívat na log třeba, jo? Ale říkám, není to až tak důležitý. Klíčové je, že teda znáte screen. Jestli ne, tak je to super. Jo, vlastně dočítete se všechno tady, jo? Man screen, jo? Vlastně screen minus R, tím se připojíte na nějakou sessionu. Když tam bude víc, tak vám to řekne, že musíte specifikovat ke které, ale v základu je tam nějaká sessiona, která je schovaná a vy se tím připojíte k té defaultní, což vzhledem tomu, že tam nejspíš na tom virtuální mašině nebudete provozovat nic než OpenStack, tak se připojíte do toho. Tak a to je vlastně na instalaci toho OpenStacku. Jo. Na konci vám to ukáže akorát adresu, na které ten OpenStack poslouchá a uživatelské jméno, heslo. Takže vy pak můžete takhle dát admin a heslo tam bývá devstack. Jo, a teďka jsme se dostali, vidíte, že to je Horizon, neboli ten dashboard. Je to vlastně to rozhraní webové pro práci s OpenStackem. Za chvilku se k tomu ještě dostaneme, mám tam ještě, jo, super. Takže tím jsme se dostali k tomu, jak se nainstaloval devstack, což je taková upravená nebo jednodušená, neomezená, ale prostě připravená verze OpenStacku. Primárně to používají vývojáři samozřejmě, ale je to i docela šikovné na to se s tím seznámit, jo? Protože když se máte OpenStack budete instalovat, tak musíte nainstalovat všechny ty jednotlivé balíčky, nějak to propojovat, to jsem přiznám se taky ještě nedělal, ale proto seznámení ten devstack je naprosto ideální. Jo? A ještě fajn je v tom, že to vlastně běží přímo v tom vašem virtuálu, takže si nezasíráte ani svůj vlastní počítač. A když se vám to nějakým způsobem rozbije, což se mi stalo několikrát, tak to prostě akorát vypnete, anebo ten virtuál vytvoříte znova. Jo? Ještě to jsem neřekl, tak pak je unstack, s čímž to celé se odinstalujete a můžete to přes stack zase znovu nainstalovat. Celé to vlastně potom, ten stack nainstaluje OpenStack, stack používám nějak často teďka, ale jinak to nejde, do OPT stack. No, takže tady potom vidíte vlastně jednotlivé ty služby, které jste si povolili, plus které tam jsou by default a můžete se teoreticky podívat, co tam v nich je. Jsou tam i nějaké logy a tak dále. Tak, já se podívám, co tady ještě. Super. Já si to jenom tohle. No, na to teďka prdíme, podíváme se přímo na ten Horizon. Teoreticky, jestli chcete, tak se tam můžete připojit taky. Jo, já jsem si to přes NAT hodil, běží to u mě teda doma a adresa je 784.5.7.2.4, takže teoreticky, jestli chcete někdo se tam připojit, tak můžete. A uživatelské jméno admin a heslo je devstack.
až to dáte na web, tak já to změním. A jak to teda vypadá? Jo? Vidíte, že jsem přihlášen jako admin. V rámci multitenancy si s tím teďka nebudeme hrát, mohli bychom si vytvořit nové uživatele, který bude mít nějaké jiné, bude mít třeba jenom jeden projekt dedikovaný, ale to teďka řešit nemusíme. V rámci toho projektu tady je compute a network. Jo? To jsou ty hlavní vlastně moduly, se kterými vy budete pracovat. Kromě toho tam je systém, ve kterém jakožto admin vidíte vlastně všechno. To znamená, já když si tam kliknu, tak vidíte hypervisory, jo? Vidíte, že já v současné době tím, že to běží na virtuálu, tak tam je jenom QEMu. Jo? Tam žádný jiný virtuál samozřejmě ani není potřeba na to hraní. Teoreticky, když byste měli normální OpenStack nasazený, tak tady budete mít KVM, hypervisor prostě od Hyper-V, od Microsoftu, jo? Cokoliv tam máte. Tak, jo, když to tady takhle proklikáme, já už jsem tam nějaké instance vytvořil, tak tady budou vidět, to si za chvilku uděláme další. Ty flavors, jak jsem říkal, to jsou vlastně nějaké příchutě. Vy tím předdefinujete takovou šablonu, jak ten virtuál má vypadat. Jo? To znamená, oni jsou nějak podefinované, to je defaultní, to jsem nenastavoval, vy si teoreticky můžete vytvořit svoje, ale říkáte, kolik tomu virtuálu dáte procesoru, kolik mu dáte ramky, jo? Jaký bude mít diskový prostor a tak dále, jo, IDčko a tak. Co je užitečné, tak vy, když si budete chtít ty virtuály vytvářet, tak budete používat většinou asi ten nejjednodušší, protože nepotřebujete nic než, aspoň než já jsem vždycky chtěl ping. Když mi to pingá, tak jsem spokojený a nic dalšího nepotřebuju. Ale jde o to, že já jsem si chtěl vyzkoušet, jak ta síť vlastně funguje. Potom jsem to image, jo, které jsou vlastně k dispozici, zase vy můžete, já se vříbu, co? Já zůstám sedět. Máte tady nějaké předefinované, nevím, jestli jste se někdy setkali s distribucí CIROS, jo? CIROS. Je to, jak vidíte, ten image není moc velký. Jo? Je to vlastně velmi osekaná distribuce a jak říkám, pro mě je důležité, že tam je ping. Jo? Nevím, co tam je dalšího. Je tam i nějaký image ve Fedory, ale říkám, já jsem, jo? Pro to základní seznámení stačí ten CIROS. Protože vám jde skutečně o to si s tím nějak pohrát, vytvořit si ten virtuál a to, že na tom virtuálu nebudete vlastně nic dělat, to vám až tak asi nebude vadit. Pak jsou tady ty sítě, to si vyzkoušíme potom dál. A co je zajímavé nakonec, tak System Information to jenom říká vlastně, které služby na tom OpenStacku běží. To znamená, vidíte tady vždycky název té služby, to je ten nickname nebo ta přezdívka, můžeme si říct, a služba, kterou kterou to poskytuje. To znamená, vidíte, tady máme Nova, Neutron, jo, Cinder, Glance. Vlastně ty pojmy vám teďka už vlastně něco říkají. Jo. To je aspoň malý benefit toho, že tady si dneska povídáme. A tak dále. V rámci Neutronu jsou tam různí agenti. Jeden z nich je třeba, vidíte tady load balancer, service a tak dále. Co je ale důležité a pro každý virtuál je klíčové, tak je DHCP agent, který vlastně běží na tom stroji. A to je agent, který řeší jako kdyby DHCP server. To znamená, vy když si vytvoříte toho virtuálu, tak řeknete, v kterém subnetu se vyskytuje a dostane IP adresu z toho rozsahu. Tak, L3 agent řeší samozřejmě routing, jo, nějaký základní router, abyste mohli mezi jednotlivými LANkama se navzájem komunikovat. Je tam OpenVSwitch, switch, na ten se třeba, když nám zůstane čas, taky podíváme. Tak, to je teda jenom základní přehled toho, co vidíte v tom systému a teďka si teda začneme s tím trošku hrát. Vlastně buď máte dva způsoby, jak s tím pracovat, buď přes compute, kdy vy vidíte tady instance, jo, to vidět, můžete tady ty instance, které už mi tam běží, nějakým způsobem pracovat s něma, ale já teďka, aby to bylo vždycky názorné, tak si vytvořím vlastně úplně nové. Jo. To jsem, přiznám se, mohl jsem to možná původně ještě smazat, co? Já zkusím počkat, tak. Že bych se podíval do jiného projektu. Jo, dobrý. Jo, takže teďka máme tady, přeskočil jsem akorát do jiného projektu, aby jsme tam neměli ty stávající věci. Já si nadefinuju, jo, zase vidíte, že to můžete dělat v různých úrovních. Jo. Buď tady máte v té topologii, vpravo nahoře tlačítko, kde vy můžete nadefinovat síť, router vytvořit, můžete spustit instanci, takže vlastně přes tohle jste schopni si vytvořit celou tu svoji infrastrukturu. A pak tady nějaký router, můžete ho smazat, tak já ho smažu, ať tam nemáme vůbec nic. Smažu i tady tuhle lanku. Jo, jestli to půjde. Tak to je jedno.
jdeme zpátky, budeme dělat. Tak já co udělám první, tak třeba nadefinuju si nové lanky. Jo? Takže já si to pojmenuji jako LAN 1. Dám, jo, vidíte, že to je docela hezký, to je jednoduché. Nějaký název. Já se budu držet toho, co jsem tam měl původně. Dáte nějakou network adres. Tady vždycky otazníček, vy tam můžete na to najet a ukáže vám to, jaký formát to očekává. Takže my si tam dáme třeba, jako, když tam máme LAN 1, tak dáme 1.0.0.24. Tohle je standardní formát IP adresy, který asi všichni znáte. Gateway neboli defaultní routa v tom subnetu, ten nemusíte specifikovat. Defaultně to nastaví jedničku nebo nejnižší z toho subnetu. Kliknete na next. Co musíte bohužel, což je docela pruda. Vlastně nemusíte. Já jsem nedávno zjistil, že to není třeba definovat. Když tam nic nenapíšete, tak to dá, myslím, celý zbývající rozsah toho subnetu do DHCP. Jo? Takže já to tam schválně napíšu. A když to chcete zapnout samozřejmě, tak si to zapnete. Můžete tady nadefinovat DNSku, jo? A pak případně nějaké routy, které do toho virtuální mašiny nainjektujete. To znamená statické routy standardně. Zase nepotřebujeme v rámci této demonstrace. Tak, tím jsme si vytvořili LANku. Vidíte tady LAN 1. Jo? Pro, aby to mělo nějaké, aby to bylo trošku složitější, tak si vytvoříme ještě LAN 2. Já jenom v rychlosti tam teda nacpu. Tak, to dáme třeba 12.0.0.0.24. Tady, aby jsme si ukázali, že to jde i napsat, tak tam dáme nějaký rozsah, třeba od stovky. Myslím, že to je čárkou, ano. Jo, tímhle s tím já říkám, že ty virtuální mašiny budou mít adresy z rozsahu 100 až 200 v tom posledním oktetu. Tak, tím jsme vytvořili sítě. Jo. Já ještě teda tady vlastně není vidět, nebo je vidět, ale jsou tady různé subnety. Jeden je ten public, a tady teda, jak asi z názvu vyplývá, tak jde do internetu. Ta private, ta ještě tady byla, tak na tu s tou pracovat teďka nebudeme. Ať si pracujeme s tím, co jsme si hezky vytvořili. A máme tady ty dvě. Jo. My je potřeba nějakým způsobem, jednak na ně vytvoříme routery, což asi ty virtuální mašiny, tak to uděláme teďka. To je přes launch instance. Jo, a tohle teďka pracujeme s novou. Jo. Předtím jsme dělali s neutronem, teďka děláme s novou. Jo. Vidíte tady vlastně název té instance. Já si to nazvu jednoduše jako VM. A můžete říct, kolik těch instancí chcete vytvořit a to je ta flavor, jo? Jak jsme se bavili, já když dám xlarge, tak mi to tady ukáže předefinované, že mám 64 GB RAMky tomu předělám, 160 GB toho disku a 8 CPUček, což v rámci toho projektu mám nedefinované nějaké limity, které absolutně nemusí souviset s tím, jakou máte zdroje fyzicky. Jo? Já samozřejmě takový počítač doma nemám, abych si vytvořil dva tady takovéhle stroje. Jo? Disk bych asi dal, ale tu RAMku nedávám a CPUčka taky ne. Ale OpenStacku to je jedno, protože, jak jsem říkal, je to škálovatelné ve finále. Je to overprovisioning, jako standardně v sítích máte, jo? Vy můžete prodat konektivitu za 100 gigovou a reálně jste připojeni 10 gigem, tak co no, prostě ti uživatelé to stejně nepoužijou. No, tak tady to máte podobně. A když už to začne růst k tomu, že to bude dosahovat toho omezení, tak si prostě přikoupíte další servery. Ale já teda tady na své prásknu, že takový stroj doma nemám, tak já budu používat ten nejmenší. A pak tady máte vlastně nějaký zdroj. Jo? To je vlastně ten Glance, který nám poskytuje službu, že vám dá zprostředko nějaké image. Takže zase možností tu je víc a já přiznám se, že další jsem ani ještě nepoužil. Prostě bootujeme z image a jsou tady k dispozici dva a já použiju ten nejmenší, ten Cirrus. Jo? Takže tímto způsobem jsem si řekl, OK, definuju ty základní parametry toho virtuálního stroje. Přes flavor jsem řekl, jaké to mají parametry, kolik procesorů, RAMky a tak dále. A jaký operační systém tam nabutuje, to je vlastně z toho, to je dáno tím imidžem. Potom tady jsou nějaké access security, to nás teďka nezajímá, de facto vy s tím jste schopni nějak napřipravit třeba už SSHčko, jo, ale klíčové zase, jakým způsobem tomu poskytnete konektivitu. Já jsem tady nadefinoval dvě ty lanky. Jo, já si to pojmenuji třeba jedna, VM1 a lanka 1 teda bude. Jo, takže to takhle normálně jednoduše přetáhnete. Vidíte, tady to jsou vlastně dva kroky, které musíte nadefinovat s hvězdičkou, všechno ostatní není potřeba, takže to tady prostě řešit nebudeme. Můžete to vždycky nějak napartitionovat ten image, jo, to už je na vás. Dáme launch. Jo, a teďka, když se koukneme instances,
No, tak vidíte, že vlastně elegantně tady přímo v tom rozhraní Computanovi vidíte, že vám vznikají dva virtuální stroje a postupně se vám tam ukazovalo spawning, jo, a teďka už jsou running. Takže teďka už ty stroje běží, vidíte tady, jakou dostali adresu, dvojku, trojku, jo, tak to vlastně to je ten subnet, kde jsme nespecifikovali rozsah, který to má poskytnout. Tak a teďka si vytvoříme ještě další dvě instance už v rychlosti v tom druhém subnetu. Image, jo, dáme tam zase ten Cirrus, lanka dvojka, jo, spustíme. Tak. Jo, takže to už mám, za chvilku poběží. Vrátíme se zpátky do toho network topology pohledu a uvidíme, že nám ty virtuální mašiny vznikly a jsou v té grafice připojené do těch správných lanek. Jo. No a teďka my to potřebujeme propojit, že, aby jo, scénář je takový, že já chci z té lanky 1, z toho serveru nějakého komunikovat s lankou 2. V současné době neřešíme prostě konektivitu nahoru, to bychom pak řešili vlastně přes ten public. Ne, ne, to není network, my potřebujeme create router, jo. Tady vlastně máte přímo položku, tak to nazveme třeba router originálně a tím nám tady vznikne router, jo, který ale není vlastně nikam připojený. Takže vy, když si ho rozkliknete přes, tady na to najdete, dáte view router details, tak vidíte, že má nějaké interfejsy, nebo v současné době nemá spíš, tak vy vytvoříte. Jo, takže vy řeknete, který subnet, jo, a když nevyplníte adresu, tak on tomu vlastně nějak přidělí. Tak, to je jedna. Vidíte, že to přidělo jedničku, což je správně, že jo, jakožto gateway. Připojíte další subnet. Jo. A teoreticky to můžeme propojit i do toho pak nemůžeme. No. Tak. A vidíte, že to vlastně, že ten router to teďka propojilo. Jo. Přemýšlím, proč tam. No, to je jedno. Tak, a teďka uvidíme, jestli mi funguje ten NAT i. Tak nefunguje, no. Já jsem si to nějak. Ono totiž každý ten virtuál lze potom, vlastně má tam automaticky tomu, se dá se na tu konzoli připojit. Je to docela šikovné, ale díky tomu, že já si to vlastně dělám přes NAT na domácím počítači, tak se mi zdá, že se k tomu asi nedostanu, no. Nebo se mi to nezdá, očividně se k tomu nedostanu, asi to teďka ani řešit nebudu, protože... Ale představte si, že bych se normálně... Vy, když si to uděláte doma, tak vy vlastně tady kliknete na Open Console, vyjede vám normálně okno, vy přihlásíte se, tam je normálně napsané nějaké uživatelské jméno, heslo a můžete se třeba pingnout na ten druhý stroj, jo. A normálně vám to bude pingat, protože to je propojené přes ten router. Takže vidíte, a tohle je vlastně přesně ten scénář pro ten OpenStack je třeba i pro ty uživatele zajímavý. Jo? Protože představte si, že máte obrovské datové centrum, máte spoustu uživatelů a v současné době vy si přes webový ksicht objednáte vlastně webový stroj a někdo ho musí fyzicky udělat. Případně samozřejmě asi to mají taky automatizované nějak, jo? Ale není to tak, že byste si to dělali sami, jo? Což má samozřejmě zase spoustu možností a je to zajímavé. Já jsem vám potom chtěl ještě ukázat vlastně firewall, třeba typicky můžete si nadefinovat, je to velmi jednoduchý firewall postavený nad linuxáckýma ACLkama. Jo. Vy tady můžete nadefinovat pravidla, pojmenujete si to nějak, řeknete, jaký protokol, jakou akci, deny, allow, a řeknete zdrojová cílová adresa, port, a řeknete, teda tímto nadefinujete nějaké pravidla, pak z toho uděláte policy, jo, zase pojmenujete a nadspak, budete tady mít, když ty budete mít ty pravidla, tak si je můžete naházet do té policy, a tu policy potom v rámci firewallu tady přiřadíte. Jo, já tam teďka žádnou nemám, nechci s tím zdržovat, hlavně bych vám to nemohl ukázat, protože se nepřipojím na ty virtuály. Ale vy tímto způsobem nadefinujete firewall, který poběží pro ten tenant, pro toho uživatele. To znamená, jednoduše, já jsem ukázal se to dá na tom, že vy tam vytvoříte třeba pravidlo, které zahodí všechen provoz, budete pingat a jakmile ten router, jakmile ten firewall spustíte, tak ping přestane chodit. Jo. Pak ho smažete a zase to jde. Typicky zase něco, jo, já jako uživatel mám tady webový server, který mi běží na tomhle tom stroji a já chci pustit zase nějaký provoz standardně. Jo, normálně byste to konfigurovali přes IP tables, takhle si to vlastně uděláte přes ten samý webový ksicht. Tak, to je Firewall as a Service. Jo. Tak.
Jestli jsou nějaké dotazy k tomu, no určitě. IPv6, určitě. Přiznám si, že jsem to neskoušel, ale jako předpokládám, že ano. A ještě jedna otázka, mě tam připomíná tu věc od Amazonu. Amazon. Mm-hmm. Jo, určitě. Ano, takhle. Vlastně Amazon pracuje taky s OpenStackem ve finále. I když oni to měli postavené asi na, vlastně na té svojí vlastní nějaké platformy, ale je to furt o tom, že ten OpenStack je nezávislý na tom, co je pod tím a je v tom vývoji podstatně víc firm zapojených. Jo? Takže to je asi ta výhoda. Co je ale klíčové, to jsem vlastně teďka možná neřekl, ale ve finále, pokud Amazon má třeba nějaký softwarový balíček, nebo to jsem taky ještě nezmínil, vlastně NFV, SDN je jeden z pojmů, pak je NFV, což je Network Function Virtualization, jako je krásný pojem, za ním se schovává to, že jakoukoliv službu, kterou v síti třeba běžně navízíte, třeba jako firewall, tak virtualizujete a běží vám na nějakém virtuálním stroji. Jo? Takže vy nemusíte kupovat fyzický hardware a zase uděláte to jako virtuální prostě službu, kterou ten uživatel si prostě jedním kliknutím spustí. A ten Amazon to měl možná podobně, přiznám se, Amazon neznám, ale koncepčně to bude velmi podobné. Ten rozdíl tady je ten, že to komunikuje úplně s jakýmkoliv dodavatelem, s jakýmkoliv hardwarem, s jakýmkoliv řešením. Typicky třeba ten load balancer, de facto monopol přes, nebo monopol, to je špatné slovo možná, ale prostě nejpoužívanější load balancer je od firmy F5, jo? Tak oni mají virtuální load balancer, to znamená, vy si můžete od nich koupit licenci, vy zaplatíte jim vlastně za software, který vám poběží ve vašem OpenStacku a nemusíte kupovat jejich hardware. To znamená, pokud nepotřebujete ten výkon brutální třeba, který ten hardware poskytuje v současné době a ten software třeba ještě ne, tak to vyřešíte takhle. Jo? A těch služeb, co takhle se dá samozřejmě koupit, je podstatně víc. Takže ten OpenStack má tu výhodu, že prostě je to kompletní řešení, dá tam udělat cokoliv, pokud ten vendor to nějakým způsobem integruje přes ty standardní API. Jo, to znamená, já když jsem load balancer, tak musím komunikovat s Neutron API, jo, a následně je to vyřešený. Tak, já si ještě tady, to jsem neukázal. My jsme si teďka ukázali, jak se vytvoří ty mašiny vlastně přes to webové zraní. A teďka ještě, když byste potom chtěli si s tím pohrát doma a trošku se s tím naučit, tak co vlastně vy musíte udělat, jo? Vy budete připojeni třeba na ten počítač. Jo. Já se teďka tady nejsem tam, kde mi to tady zmizelo. Jo, super. Takže teďka jsem se připojil na ten počítač a chtěl bych třeba dát neutron list, ne, subnet list. Jo. To je třeba příkaz, který vám vypíše subnety, které máte vytvořené. Jo? A vidíte unsupported local settings. Je to o tom, že vy si musíte nadefinovat ten environment, buď byste to dělali ručně, anebo tady potom někde, moment, já jsem tady někde viděl, jo, access and security, to jsem se nedávno dočetl, tady je taková API access a vy si tady můžete stáhnout, download OpenStack RC file a ten si stáhnete, on pak vypadá nějak takhle, jo? Takže tady jsou vlastně vydefinované IP adresa toho OpenStacku, jaký port a tak dále, jaké jsou uživatelské jméno a tak dále a tak dále. Já to teďka nebudu tady pročítat. Přes tečku, znáte tečku, případně source, tím vy vlastně ten obsah toho souboru načtete do toho svého prostředí a on se vás to zeptá na heslo a tím jste si do toho svého prostředí v té konzoli teďka načetli jako kdyby ten projekt. Jo? Takže já teďka, když napíšu neutron, subnet list, jo, super, tak vidíte, že nejsem úplně neomylný. Možná to tím, že jsem si rozbil ten... Tak co tady? No, dobrý, tak Nova nám funguje, nevím, co to je tamto. Každopádně přes jo, a toto je vlastně to command line, ten příkaz, kterým vy voláte ty jednotlivé API volání, které přes webové rozhraní velmi jednoduše prostě si naklikáte. Z command liney vy jste schopni s tím zase pracovat. Třeba skripty si můžete psát, jo, tímto způsobem, teoreticky třeba. A Nova List, jak jste si asi všimli, vypíše, jaké virtuální mašiny na tom stroji běží. Jo. Já jsem teďka
aby to, já se přepnu zpátky do toho projektu, který jsem původně měl tam nastavený, a vlastně je to i odpovídající tomu souboru, který jsem si načetl. Vidíte, že tady jsou raz, dva, tři, čtyři počítače, jo, spíš tady, instances, jo, to znamená nova list, tady tohle odpovídá vlastně tady tomu pohledu na tom webovém rozhraní. A vy zase, když byste chtěli, potom si poděláte nova help, jo, tak tady je spousta příkazů, které vy můžete volat. Jo. To znamená typicky, když byste chtěli vytvořit image, tak to uděláte prostě přes image create. A já počkej, já si tady dám napovědu, protože jsem... No, to je jedno. Jak se tady spouští sakryš. Tady. No, to znamená zase spíš nápověda potom pro vás, jak si to nastavit. Takže vy si přes Horizon stáhnete ten konfigurační soubor, přes source, případně přes tečku ho načtete a můžete volat ty jednotlivé příkazy těch služeb. No, tak znamená třeba Glance Image List vám zobrazí ty image, které vy potom můžete používat. Nova List, to jsme se teďka zkusili, Flavor List vám se řekne, jaké jsou nadefinovány ty flavors. A potom tady tohle je Launch Instance, tam tím klikátkem. Equivalent je zde nova boot. Vy nadefinujete image, jo, a za chvilku si to ukážeme v konzole, jak to reálně vypadá. Vždycky se odkazujete na nějaké ID, které vy zjistíte třeba těma přikazáma předtím. A nějakou flavor, mi se to 42 se mi líbí, takže jsem ho tady vložil. A nadefinujete vlastně, do které lanky je ten virtuální přístroj připojen. Jo, zase máme tam stejný případ jako přes ten Horizon, dal jsem jenom jednu síťovku, je to připojené do této sítě, jo. To ID samozřejmě teďka se nedešifrujete, ale zase vychází to z toho předchozího příkazu. A název toho souboru, toho serveru, test server. Enter, šup, vyžívám za chvilku mašina. Jo, když dáte nova reboot, tak vlastně zrebootujete nějaký počítač. Já teďka jenom... jak to potom, jo, když jsme třeba se říkali Glance, tady máme image list, tak vidíte to, co jsme předtím viděli v tom webovém rozhraní. Jo, takže je to vlastně naprosto ekvivalentní funkčně toho, tomu, co poskytuje to webové rozhraní. S tím, že tady možná bude i víc věcí v současné době. AMI zrovna je Amazon nějaký formát, jo, nevím. Co asi znáš, tak je QCOW, že jo? To když prostě standardní image se děláš, tak je to tohle. OpenStack umí pracovat, tohle konkrétně je teda ten Glance, jo? Vlastně podporuje, nebo Nova v konečném důsledku podporuje celou řadu těch formátů. Já možná to mám v těch slidech tam někde napsané, ale když si to budete takhle volat doma, tak budete asi většinou používat. Jo? Můžete se tam vlastně nakliknout, když si ten virtuál vytváříte, ale je těch formátů celá řada, já přiznám se, a některé neznám. Pro nás je nejdůležitější to, že to prostě funguje. A když byste se potom podívali na volání toho příkazu, vy když uděláte ten nova boot, vlastně tady tenhle ten příkaz, tak zatím jsou schované potom, to teoreticky by asi taky někde šlo vyhrabat, jo, ty volání, které jsou třeba ekvivalentem pro ten hypervisor. To znamená, někde tam musí se zavolat kvemu, že jo, příkaz, a nabutuj tady tohle, nabutuj tady tohle, vytvoř tady tuhle síťové rozhraní a to by se možná tak někde v logu dalo vyčíst. A ještě v nějaké fázi to musí vytvořit i ten image, ten volume. Tak, já se ještě, proč mi předtím nefungoval ten Neutron? Nevím, to je jedno, to asi teďka řešit nebudeme. Jo, takže tím jsem chtěl ukázat, že vlastně jsou dva přístupy, jednak přes webové rozhraní, jednak přes tu command line. Tady jsou zase jenom nějaké příkazy, které odpovídají tomu Neutronu, takže vy si vlastně vytvoříte to, co jsem předtím naklikal, tak se dá potom udělat net create, subnet create, vytvoříte nějaký subnet a tak dále. Jo, takže to... Tak. Jinak, co jsem v těch slidech ještě neřešil, tak ten DevStack primárně pracuje s, že jo, jak jste si všimli, tak já tady nemám žádný switch připojený, nebo jste si nevšimli, protože mě to vlastně běží doma, jo, ale můžu vám říct a věřte mi, že nemám tam žádný switch připojený, všechno to běží na tom počítači, to znamená, pracuje to se standardním, ten network provider, nebo to zařízení, na kterém běží,
ta síť, tak je vlastně ten virtuál, na kterém zároveň běží ten OpenStack. A pracuje to normálně s Linuxovým bridgem, potažmo s Open vSwitchem. Open vSwitch je vlastně zase něco jako bridge, ale podporuje to OpenFlow. To znamená, vy si potom přes nějaké příkazy můžete i podívat, co to vlastně dělá. Jo. Já jsem tady ty příkazy nějaké, myslím, měl. Ježíš, to je... Tak, já jsem mi tady někde chtěl jenom ukázat, nepůjdeme úplně do detailů. To si pak s tím můžete pohrát právě třeba, jak jsem říkal, v tom tutoriálu přes ten mininet, to bude určitě nejlepší. Ale to, že máte Open vSwitch, zjistíte velmi snadno, když si podíváte například přes IPA, nebo i v config, to je jedno, vidíte, že tam je docela spousta interfejsů. Jsou všechno interfejsy, teda vlastně nějaké bridge. Jo, furt, už tam mám hodně virtuální mašin. Jde o to, že vlastně každá virtuální mašina si vytvořila port v tom Open vSwitchi a ten Open vSwitch pro ně vytvořil interface, rozhraní. Jo? Takže, ale co tady je určitě, tak máte brx, brint a brtone. Já vysvětlím hlavně ten brx je externí switch, který je do externího světa, to znamená přes tenhle ten, když potom si to nakonfigurujete, tak budete moct poskytnout konektivitu těm svým virtuálním mašinám do světa. Brint je interní switch, do které jsou připojené vlastně všechny ty virtuální mašiny. Jo? A jak se na to můžete podívat jinak, je přes příkaz tady open, OVS, jako Open vSwitch, VSCTL show, jo? Takže VSCTL show. Super, jo, to musíte pod sudo. Tak, ne, že by tam toho bylo nějak míň, ale vidíte, že to je vlastně asociované ty jednotlivé porty. Port v Neutron řeči je vlastně, no je to, jo, port je docela pochopitelný pojem. Každý virtuální stroj má přiřazený nějaký port s nějakým IDčkem a tak dále. Jo, vidíte, že to je typ internal a je to připojené do toho int bridge, do toho switche vlastně interního. A pak je tady ten externí. Tak, jo, a co potom byste schopni třeba přes další příkaz OVS, to je fajn potom, když si budete nějak hrát v tom manuálu, teda podle toho tutoriálu třeba flows. Tak a vy teďka můžete říct nějaký bridge, takže třeba dáte ten int, ne, jo, zase ten sudo. Jo, tak to je třeba příkaz, kterým vy říkáte, podíváte se, jak tam jsou nadefinována nějaké flow. Já přiznám se, teďka si nepamatuju, jak je příkaz, kterým vy zobrazíte tu tabulku. Ale tenhle ten příkaz tam doporučovali pro to, abyste viděli třeba kolikrát, jaké flow bylo mečnuté. Jo? To znamená, tady tenhle ten parametr, kolikrát ta tabulka, nebo kolik paketů prošlo vlastně přes tu tabulku, můžete zjistit přes tady tenhle ten příkaz. A on tam jich je celá řada, potom, když si dáme help, tak nám to zase tady ukáže, co se s tím všechno dá dělat. Takže když zkusíme tady asi tohle. Int třeba. No, super. Tak je to strašně čitelné, že jo? No, není to taková sranda. Ale můžete si s tím pohrát a trošku se s tím seznámit. Jo, každopádně tím jsem chtěl hlavně říct, že to běží na tom Open vSwitchi, takže už to OpenFlow vlastně tady běžně v OpenStacku, jakmile si ho nainstalujete, tak už máte OpenFlow doma a pracujete s ním. A tak. A můžete se podívat třeba, jakým způsobem, když budete pingat z jednoho stroje na druhý, co to bude dělat, jo? To je něco, co by nám potom mohlo odpovědět na tu otázku, kterou jste předtím pokládal. Tak. Přemýšlím, co ještě bych vám ukázal. Já myslím, že takhle. Jo, cílem bylo dneska seznámit vás s tím, co to je SDN obecně. Nějaký jako pohled do toho světa, proč to vlastně vzniklo, jaké to má výhody, nevýhody. A potom, co to je ten OpenStack, to znamená, z čeho se to skládá, jaké jsou ty komponenty, protože to reálně potom trvá jako dlouho, jo. Když se s ním chcete seznámit, nebo dlouho, tak pro ní tam je takových různých pojmů a těžko si přesně představit, co to vlastně je, ale když si tomu chviličku jenom budete věnovat, tak zjistíte, že to je vlastně docela jednoduché a je dobrý se zaměřit třeba pro ní na tu novu, podívat se, jak to vlastně funguje, pak na ten Neutron. A to jsou vlastně i nejzajímavější součásti, protože to je to něco, s čím jsme zvyklí pracovat a tady to má akorát trošku jiný kabátek. Jo. A já tam ještě potom do těch slajdů přidám vlastně odkazy, ale není to nic složitého. Skutečně tím, jak je to takový velký projekt, tak i když si dáte třeba na YouTube
OpenStack, tak tam najdete spoustu různých videí, jo? Nebo SDN, zase spoustu videí a jsou tam vlastně lidi docela hezky povídají o tom, co ten OpenStack je, jakou to má architekturu, jak se s tím dá pracovat a je to skutečně zajímavé. Pokud vás třeba teďka zaujalo, tak doporučuji si s tím dál nějaký čas třeba se tomu věnovat. Jestli to je ve škole, tak tím líp zapsat si předmět a můžete dělat chytrého, protože už jste prošli s nějakým základním seznámením. A co je úplně nejlepší, tak si ten DevStack prostě nainstalovat. Skutečně tím, že to je to jednoduché. Dáte si tu virtuální mašinu, stáhnete si to přes Git, spustíte si to a můžete si s tím hrát. To je otázka hodinky. No a potom samozřejmě, když budete chtít trošku víc do toho proniknout, tak přes OpenStack stránky je tam docela pěkný manuál. Já si teďka přemýšlím. No, možná to dám spíš takhle. Guide, jo. On má teda, je to jak PDF, takže si to můžete stáhnout, začít si to po večerech, případně si tady takhle proklikáte. Má to do stránek, ale tak to by nemělo být jako překážka. Případně, co jsem na to jsem narazil nedávno, tak je tam už i, a to je docela šikovné, já si schválně podívám. Já jsem si to stáhnul. To nemusím hledat. Jmenuje se to Training Guides, jo? To pak najdeme někde. Ale v zásadě teda je i nějaký Training Guides. Je to draft, který vlastně teprve vzniká, ani není úplně aktualizovaný, ale zase je tam docela pěkně popsané to, co jsme si dneska říkali. Asi věřím, že časem z toho bude fakt luxusní guide. Jo? Mají to rozdělené do 4 různých kategorií, od architekta po nějakého operátora, ale v zásadě zatím to je dost podobné. Nicméně je to skutečně nějaký draft, ale zase povídání o OpenStacku de facto trošku do hloubky víc, než co jsme si dneska tady říkali. Já jsem z toho i potom čerpal, když jsem tu prezentaci dělal. A jsou tam u toho i třeba nějaké základní příklady, jak pracovat s těma příkazama, jo? Co se s tím dá dělat. Když si tady dáte kontroler, Overview of Horizon, tak vám to povykrádá o tom Horizon, co se s tím dá dělat. To je něco, co snadno zjistíte tím, že si to proklikáte. Co je samozřejmě tak snadno zjistíte, jak se pracuje potom s těma příkazama, tak na to tady jsou vlastně step by step postupy. Jo? Je to zase, není to úplně kompletní, ale pro to nějakým způsobem proniknout, tak je to docela šikovné. Jo? Takže já potom do té prezentace hodím i odkaz sem, ale pokud byste byli nedočkaví, tak to samozřejmě můžete si najít úplně jednoduše sami. Jo? Jmenuje to Training Guides. Icehouse je jedna z verzí, jo, já teďka nevím, která, možná když bychom byli úplně nahoru, tak nám to tam vyčte, já myslím, že to je nějak 2012-13. Tak, jo, to znamená, tohle to byl nějaký takový začátek, jestli někdy uděláme další session, další povídání, tak se může stát, že už všichni to budete znát a budeme si tady jenom povídat, co se nám na tom líbí, co se nám na tom povedlo rozjet, co se nám nepovedlo rozjet a tak dále. Tak jo, jestli máte nějaké další dotazy. Máme 10. hodinu, což je myslím ideální na to změnit téma, případně lokál. Jak se váže OpenStack a DevStack? RFStack? DevStack, jasně. OpenStack je vlastně název toho projektu, jo. Tady to vidíte hezky u toho loga, Cloud Software OpenStack. A DevStack je už nějak předpřipravený balík toho, těch komponent OpenStacku. Jo? To znamená, je to jenom název, dev jako developer, ale pro nás to může být jako TrainStack, třeba jako pro training. A je to úplně to též, je ten samý software, vychází to z nějaké poslední verze OpenStacku a je to akorát připravené, protože pro ty uživatel, typicky pro ty vývojáře, jo? Proto je třeba Git a vlastně stáhne to z té repozitáře poslední verzi. Protože vy, když jste nějaký vývojář a pracujete s OpenStackem, tak nechcete řešit, trávit čas tím, že si budete prostě doma ladit to vývojové prostředí. Vy se tímto způsobem stáhnete a můžete rovnou vyvíjet prostě cokoliv zrovna chcete. Jo? Když si pracujete na Neutronu, tak prostě tam něco upravíte, dáte unstack, stack a můžete si zkusit, jestli to funguje. Jo? Tak hluboce teda jsem ještě nešel samozřejmě, ale jako iniciativy se mezi nekladou. Jo? Ta možnost tam je, dokumentace k tomu je to všechno otevřený kód. Takže zase, jestli třeba umíte Python, tak se můžete kouknout potom do toho a trošku si to postudovat ještě hlouběji, no, ale asi krok po kroku, že jo. Byste chtěl škálovat? Jasně, na ten na to už se DevStack nebude, jo. Tam už potom je dobrý, pak si to už uděláte jako OpenStack, to znamená, půjdete podle manuálu, nainstalujete si jednotlivé ty služby, které chcete a
zase něco, co jsem zatím nedělal, ale vlastně, když se podíváte třeba na nějaké videa o té architektuře, tak u každé té služby vždycky jako na prvním místě zdůrazňují, že je to horizontálně škálovatelné. To znamená, vy jednoduše přidáte další server a propojíte to do toho OpenStacku. Jo? Zase nevím, jak se to dělá, ale v dokumentaci to určitě bude popsané. Něco, co pro základní seznámení není potřeba, tak samozřejmě pro nasazení potom je nevyhnutelné a prostě bez toho to nejde. Jo? Nemůžete všechny ty služby provozovat nakonec v jednom železe. Jo? Takže tohle je něco, co je první a základní funkcionalita OpenStacku. Vždycky bychom se jí mohli podívat, jak se to dělá, ale to když tak až když nás bude čas off record. Tak, nějaké další dotazy? Jak je to s nějakou ostrou instalací? Ještě jednou? S nějakou ostrou instalací, jak je to, když nechci jen zkoušet, ale... Rozumím to. Jasně. Tak jako můžeš si říct, že... Co je to všechno, je tam... Bude to podstatně časově náročnější asi, jo? Protože tohle je skutečně o jednom příkazu a o dvou příkazech. A taky asi, nevím jestli, asi by potom bylo lepší už to provozovat na nějakém železe, které, jo, takhle, proto hraní to máš na virtuálu svém, jo. Když to chceš nasadit, tak už to nainstaluješ na fyzický stroj, a nebudeš to běžet teda ve virtuálu a ty jednotlivé komponenty asi hodíš na různé počítače. Budeš potom muset konfigurovat to propojení, jo? Protože, jak jsme si říkali, všechno to spolu komunikuje přes ty REST API, to znamená, vždycky to musí mít nějakou IP adresu, jo? Musí to volat na nějaký port, to znamená, to všechno bude nějaký první třeba navrhnout, jo? Jaké to bude adresy používat a nakonfigurovat. Jo, říkám, tohle jsem zatím nedělal, takže do té hloubky nepůjdu, ale zase lze to nastudovat. Plus aktualizace. Říkal, že se tam mění. No, takhle, mění se to vždycky z release na release, jo, primárně. Samozřejmě, pokud bys to chtěl nasadit jako ostrou verzi, tak asi nebudeš stahovat prostě z repozitáře prostě každý změněný řádek kódu. Prostě půjdeš nějakou stable verzí, stejně jako když máš Debian, že jo, nebudeš dělat testing verzi, ale prostě jdeš přes nějaký test. Možná nejstable Debianu, ale ten testing, ale nepojdeš na unstable, no, když to takhle řeknu. No. Ale tam jste zmiňoval, že je nekompatibilita mezi těma verzema. Co já udělám, když to budu mít nasazený v produkci, čistě hypoteticky, jako já vím, že se zmiňuje, že to nebude kompatibilita. No, prostě... To se stane, tyjo. Ne, tak nekompatibilita znamená, že ten kód navzájem není zpětně kompatibilní. Jo. Vy potom samozřejmě, když tam nahrájete, když to prostě upgradenete, tak může se stát, že některé featurey tam nebudou, některé tam budou. To je samozřejmě možný. A reálný, jaký to bude mít dopad na ten projekt, to nevím. Ale už v současné době to firmy používají normálně v reálném business prostředí. To znamená, bude to zmáklé tohle. Jo. Tam vlastně neznamená to, že když prostě přijde nová verze, tak to celé můžete zahodit. Jo. Je to nějaká upgrade. Jenom jde o to, že nemůžete vlastně to nějakým patchem řešit. Musíte to celé předělat, přeinstalovat. V podstatě vystavit vedle nový prostředí, jakoby, nebo něco takového, nebo kus. Já teďka jenom přemýšlím, ale to nevím, ale předpokládám, že to bude o tom, že v té službě třeba jednu po druhé prostě zupgradujete mezi sebou, když nemůžete mít třeba jednu verzi z téhle verze, druhou z téhle, že jo? Jednu službu, jo? Třeba Neutron nemůže být z 2.14 v Q2 a Nova nemůže být z 2.15, jo? To by třeba spolu už nepovídalo, protože ty API se mezi tím mohly změnit, ale když to všechno prostě hodíte na tu novou verzi, no tak to bude fungovat. A akorát třeba to API se mohlo změnit mezi tím, ale to zase pro vás je jedno, protože ty API už tam nějak fungují. Kde to bude třeba určitě problém, jo, je, když vy budete mít už vyvinutou nějakou aplikaci, která bude s těma API nějak pracovat. Jo. A potom samozřejmě je potřeba to zase přepsat. To je hlavní problém, kde to může trošku komplikovat život, to, že se to takhle rapidně mění. I když takhle, to je informace, kterou jsem slyšel v prezentaci z loňského roku, možná se to teďka už nějak změnilo zase. Jo. Ale je to skutečně velmi rychlý vývojový cyklus. Co půl roku nová verze major, vlastně to má málo který projekt. Ještě jenom teda drobnost, nějaká automatická registrace do DNSka nebo něco takového vůbec. Pro ty uživatele? Pro ty stroje. Pro ty stroje, jasně. Jak se to dělá? Jednoduše. Jasně, to je dobrý dotaz. To jsem vlastně v rámci hraní si ještě ani neřešil.
protože my když tady vytvoříme, to jsem, ještě jsem neřekl jednu důležitou věc, jo, protože my tady vlastně teďka, když máme ty instance, tak všechno, jste si všimli, to jsou nějaké privátní adresy, jo, a my to budeme chtít propojit. A vlastně elegance celá je ta, že vy tady máte potom floating IP, jo, což vy si nadefinujete jo, z těch veřejných adres, které vám jsou někde nadefinované v rámci třeba toho public poolu. Jo, já teďka tam mám 50 adres k dispozici, jo, to je zase o nějaké konfiguraci, tohle je default, takže já si alokuju adresu, mám tam teďka, už jsem to jednou udělal, takže mám dvě adresy, jako kdyby veřejné adresy, normálně byste tam měli veřejné, teďka tyhle jsou takové, jaké jsou, jo, a já nemám vytvořený port. No, ale každopádně vy potom tu floating IP adresu přidělíte nějakému stroji, tím se potom třeba dá řešit ten load balancing, jo. A ta IP adresa, a teďka já přiznám se, nevím, jestli OpenStack má přímo vlastně nějakou DNSku k tomu, jo. To by asi, to je dobrý dotaz, já to tam potom přidělám. No takhle, jde o to, že vlastně vy tu floating IP adresu budete řešit třeba separátně, budete mít normálně DNSku k tomu udělanou, že jo, kterou si budete zprávat jako uživatel třeba sami, protože ty veřejné adresy vlastně máte přes ten pool dedikovaný pro ten daný projekt, to znamená pro toho daného tenanta, pro toho daného uživatele. A potom tam je třeba ta služba jako load balancer, že jo, která bude mezi jednotlivými VM, to znamená, bude mít přidělenou nějakou adresu a bude to load balancovat mezi těma neveřejnýma adresama. Jakože z toho load balancingu pro může celý ten projekt nebo pro celou tu síť v tom projektu. Třeba tak by to bylo, jo. A vy to jednodušším kliknutím vlastně tu adresu změníte prostě z tohohle virtuálu, který třeba chcete prostě vypnout a nějakým způsobem upravit, tu adresu hodíte na jiný. Ale ta adresa se tím pádem nemění, furt je stejná a DNSka na ní je nastavená, jo. Takže floating IP, to jsem dost... Lepší než kůvka, no asi je. Jakože... Můžeš se na to dívat, je to vlastně svým způsobem nějaký NAT, jo. I když fyzicky to vlastně NAT není, protože vy tu adresu přidělíte tomu danému virtuálu, ale můžeš se na to tak jako dívat, že vlastně NATujete na tuhle veřejnou adresu ten daný virtuál, který má nějakou jinou privátní adresu. Tak ještě napadá, co týče provisioningu aplikací. Mm-hmm. Tak si asi musíme řešit sami. Mm-hmm. Nebo na to má taky... To je zase právě věc, kdy už je potom přidaná hodnota toho daného výrobce. Jo. Typicky prostě jsou výrobci, kteří pracují s OpenStackem a nad tím udělali nějaký kontroler, aplikační třeba, a využívají vlastně výhod toho OpenStacku, jo. Protože já potom tím způsobem jsem schopen s těma virtuálníma mašinama komunikovat. Já si můžu předdefinovat nějaké virtuální, nějaké ty image, a které si budu dělat vlastně v tom svém rozhraní, jo, naklikám si tam, jaké aplikace tam třeba chci, a pak to prostě spustím přes ten OpenStack, tím si vytvořím ten virtuální, tu virtuální mašinu, no a potom jsou další apička, kterýma vy jste schopni říct, OK, tak tohle je třeba, já nevím, Windows server, tak já tam prostě nainstaluji tuhle aplikaci, jo, anebo se na to můžete dívat vlastně na aplikační store, jo, normálně Google Play, jo, vlastně máte seznam nějakých aplikací, které jsou k dispozici, a vy přes kontroler jste schopni na tom virtuálním mašině, na tom třeba, když tam bude běžet Android třeba, tak z toho Apple Storeu, teda aplikačního storeu, Google Play, nebo jak to nazvu, to je jedno, tu aplikaci deploynete na dané zařízení. To je něco, co už jsem viděl teďka i v nějakých prezentacích teda, ale předpokládám, že to je něco, co i bude fungovat. Jo, takže je to přesně v souladu s tou celou myšlenkou, že se to zjednodušuje, centralizuje, a vy jako uživatel si pak můžete říct, že budete třeba provozovat něco na tom svém stroji. Třeba hezký, to je koncept, který se teďka promítá i do, já nevím, CPEčka, jsou servery typicky, teda servery, to jsou routery, jo, které provozuje operátor u zákazníků. Jo. Vy jste firma, zaplatíte si od nich datovou konektivitu, oni vám tam dají nějaký router, a ten vám dělá základní konektivitu. No a teďka, ale co když vy chcete si zapnout třeba firewall, jo? Nebo chcete si zapnout nějakou službu, třeba VPNku, tak teďka to je tak, že vy si dáte vlastně ticket na operátora, jeho admini vám to tam normálně nakonfiguruje přes command line. Když si to představíte, že vlastně ten router bude už hloupá krabička, ty služby budou běžet v cloudu, tak vy si řeknete přes webové rozhraní, že vlastně chcete nakonfigurovat takový a takový firewall u vás na tom routeru, a tím, že on bude komunikovat s tím centrálním cloudovým systémem,
tak se u něj v tom cloudu spustí server, na kterém poběží virtuální firewall, jo, virtuální cokoliv, a ten provoz půjde vlastně z toho vašeho routeru, který máte fyzicky u vás, přes tady tenhle ten box do internetu. Jo, takže to je něco, co teďka už zase formou slajdů jsem viděl několikrát. Uvidíme, kdy se to dostane do reality. Ale je to přesně to, kdy už ten OpenStack nebo ten Software Defined Networks zjednodušují to, jak se teďka služby běžně nastavují a dodávají, provižnují. Jo, za pár let to můžeme třeba vidět takhle. Jo, znamená, já jako firma si budu konfigurovat všechno, co chci. A tím, že to všechno bude nějakým způsobem měřené, logované, tak se mi automaticky, já budu vědět, za kolik to bude, jo, tak automaticky se mi to bude chargeovat a pak mi to bude posílat faktury a ve finále zatím nemusí být vůbec žádná lidská akce. Jo. O tom celé je. Jo. Zatím to je taková pohádka samozřejmě, jo, ale... Tahle to funguje v OpenStacku a když slezu o level níž v tom SDNku, jako v tom OpenStacku teda jako on se doví, že nějakou akci má provádět, to znamená firewallovat, tak vleze do toho OpenStacku v té centrále, jakože v tom cloudu někde a tam to začne dělat. A v tom SDNku, když já budu mít ten switch, který, tak v rámci bude mít nějaký objem těch informací. Ale když do něj budu chtít třeba fouknout už právě tady tyhle ty firewallovací věci nebo něco takového, tak toho bude mnohem víc pravděpodobně, než v celý té sumě, než to, co většinou se v té rámci asi bude držet. To potom flow za flow chodí do toho kontroléru a ptá se, co s tímhle tím? Takhle, jedna věc je, že ten firewall nebo ta služba nemusí běžet fyzicky v tom na tom železe, že jo? Jasně, ale bude běžet... jako klasický v SDNku, jo? Když to bude v tom OpenStacku, tak je to jasně, že to bude nahoru, jo? Ale když to bude, jo, jako že by to v rámci té sítě celý protáhl do toho kontroléru. Přesně tak, jo. To je vlastně to NFV, to je ta Network Function Virtualization, což je takový jako odnož toho SDN, nebo jo, kdy opět zase jde o to, že vy nějakou věc, kterou doteďka dělal specializovaný hardware, přenášíte na software, jo, a běží to na standardním komunitním hardwareu. Jo. To už teďka se to, někde to dává smysl, někde to smysl třeba nedává, ale už se to není prostě prosazuje a skutečně třeba, jak jsem říkal, ty load balancery už jsou verze, které umí běžet na softwaru. Co jsem třeba nedávno slyšel taky, tak třeba Junos, jo, Juniper, má prostě ten svůj, a vlastně i Cisco už to má určitě taky, jo. Tak normálně, já nevím, máte router fyzický, tam běží iOS, jo, v případě Cisco, tak mají k dispozici virtuální router, jo, to znamená, já nevím, jestli to teďka prodejná věc, minimálně třeba teďka, jo, vidím, u HPčka jsem to nedávno četl na stránkách, vy si můžete stáhnout vlastně ten virtuální server, router, a běžíte ho v tom virtuálním prostředí. To znamená, vy potom už nemáte fyzicky ani ten blbej router, všechno to řešíte na tom serveru. To má samozřejmě smysl v případě, kdy máte datové centrum a vy tam máte potom jenom ty tupé switche a všechnu tu chytřejší logiku, třeba i ten routing, se řešíte ve virtuálu. Jo. Což teoreticky může být pak třeba levnější. Zase to bude mít určitě omezení nějaké výkonové, jo, ale to je všechno, co se teďka nějakým způsobem jako utřepává. Jo. Uvidíme, co z toho nakonec vyleze. Pro nás to zase může mít tu výhodu, že si s tím můžeme hrát. A segmentování v SDNku teda asi ne jako z pohledu klasického síťového, aby jsem měl broadcastový úřad takový, ale třeba kvůli tomu, když budu chtít ten kontroler mít třikrát vedle sebe, z toho jeden bude HAčkový k těm zbylým dvou, který budou jenom jakože výkonnostně se doplňovat. Dokáže se tohle jako udělat, že k prvnímu kontroléru 1 bude tenhle kus sítě chodit, ke kontroléru 2 bude chodit tenhle kus sítě a když by jeden z nich spadl, tak chodí do kontroléru 3, ať už první nebo druhá část sítě. Tohle se tam taky dá nějak jakože potom ještě tu SDNku do SDNkovat. Takhle, určitě by to nějak šlo. Já jenom se vrátím vlastně k věci, kterou jsem možná ani moc nějak nerozebíral. Ta síťová část v rámci vlastně toho OpenStacku nebo obecně SDN je dost jako zjednodušená, jo? Protože vlastně tam neřeší se tam v rámci toho OpenStacku v těch základních scénářů se neřeší nějaký složitý routing a tak dále. Skutečně to první reálné nasazení jsou v těch datových centrech, kde vy nepotřebujete de facto nic než layer 2 sítě.
které potřebujete nějak popropojovat. A potom tam máte, jo, i teďka to tak je, že tam je prostě furt fyzický router velký, který to všechno prostě propojí a posílá to do internetu. No a teďka ty z těch scénářů vlastně L2, jakým způsobem propojit jednotlivé sítě, jedna je VLANy samozřejmě, jo, potom jsou možnosti, jsou nějaké GRE tunely, to zase, a pak ještě teďka je vlastně docela populární, jsou VXLANy, což je zase nějaké tunelování přes L2. A přes tohle z toho, jo, což nám dává určitě nějaký způsob omezení v tom, co bychom třeba mohli dělat na ten, tím reagu na ten váš dotaz. Že máte jeden box, který by byl nějaké VRDP třeba, kdybychom tam chtěli rozjet. To si nejsem úplně jistý, jestli teďka jako v současné době lze. Jo, nevím. Určitě by to ale samozřejmě nebyl problém mít tam ten virtuál prostě nadefinovaný. Zase záleží, jak byste to licencoval, kolik byste za ten jednotlivé virtuální instance platilo. Jo, ale pokud nebudete vyžadovat nějaký úplně bezvýpadkový režim, tak teoreticky se to dá udělat tak, že když ten jedna mašina spadne, tak se, jo, a to už neřešíte jako zálohu toho fyzického železa, ale když vám, stejně jako v současné době, když vám odejde jeden stroj, tak prostě se vám ten image spustí na jiném stroji. Jo? To znamená, redundanci řešíte na té úrovni dané, ale řešíte to na té úrovni níž, na té úrovni virtuálních mašin a toho hardwareu. To znamená, ten load balancer tím, že vám běží na virtuálu na stroji tady, ten stroj vám prostě vybouchne, tak prostě se vám spustí ten virtuál na tomhle stroji a ten load balancer prostě funguje. Že třeba velký korporátní sítě, holdingový nebo něco takového, tak už řešit přes ten OpenStack, že SDN-ko tady ty hlavní lokality, SDN-ko třeba pro pět tady těhle branch officeů a tak dále, a celý to propojit přes OpenStack. Asi by mohli. Takhle, podle mě to ještě není, nebo určitě to ještě není tak rozšířené, aby to používali běžně firmy. Jo. Spíš to zatím mají, buď to jsou ty skutečně poskytovatele těch infrastruktur as a service, jak jsme se bavili. To znamená, tam teďka jsem typicky ukázal vlastně, co ten OpenStack tomu poskytuje, tomu uživateli. Jo. To zase datacentrum. Přesně tak, datacentrum, přesně tak. Jo. A to jsou skutečně vlastně všechny ty casey, co jsem zmiňoval, tak jsou na datacentrum. OpenStack je vlastně cloudová platforma. Jo. Takže jsou různé modifikace toho, kdy vám se to hodí, že máte jako kdyby takový distribuovaný cloud, to znamená, že vy si přes ten OpenStack nasazujete třeba ty různé virtuální mašiny podle imidžů, které vy máte předdefinované na jednotlivých pobočkách, ale to je něco, co si myslím zatím ještě se nedělá, jo? Ještě se to nepoužívá, protože třeba ještě to není doladěné do všech těch úrovní, ať už třeba z hlediska dohledu a věcí, prostě, které ještě prostě trvá, než je to doladí do té míry, že to může být komerčně použitelné a že někdo bude schopen a ochoten vlastně garantovat nějaké SLAčka na tom. Jo? Protože ve finále se to všechno točí okolo toho. Vy chcete poskytnout službu uživateli, ale garantovat ji musíte, aby byl za ní ochoten platit. Jo? A dokávat to je takový jako ještě spíš, jo? Není to nasazení třeba ještě úplně mačur, prostě já nevím, dospělé, tak si to asi nikdo nenalizne. Takže, ale uvidíme, jo. Zase je to něco, co se furt vyvíjí a proto je zajímavé se do toho podívat a třeba nemusíte se tomu věnovat nějak jako intenzivně, ale aspoň se trošku v tom seznámit, pohrát si s tím a pak jednou začát, když se pak začne v novinách ukazovat, co všechno se na to vymýšlí, tak hned budete vědět, a? Tak to je asi tohle. Jo. Takže já neumím odpovědět úplně na tu otázku, jako jestli se to používá někde jinde než v datových centrech a jak moc, protože zatím jsem o ničem takovém ani neslyšel. Jo. Mě třeba napadlo, kde by to mohlo dávat smysl, typicky je třeba tady na Strahově. Jo. To bylo docela pěkný, když by se prostě nějaký server, nějaké pool serveru dal dohromady, na tom by si rozdělili tady kluci OpenStack a de facto by nabízeli uživatelům, studentům k dispozici, že si můžou sami vytvořit nějaké virtuální mašiny. Jo. Jen tak ze srandy spíš zraní, je to přece akademická půda, takže třeba by se to nezneužilo nějak, já nevím. Ale přijde mi to docela pěkný. Jo. Pro nějaké školní účely třeba, že jo, typicky, když potřebuje vyvíjet, já nevím, něco, to je jedno, tak si ten virtuál tam prostě vytvoří, jo, něco si na tom udělá si snapshot, vypne to a je to pěkný, musí to provozovat u sebe na počítači. A to je zase ten case, kdy to dává smysl, jo. Jiný asi mě teďka nenapadá. A je furt třeba vzít to tak, že SDN je velká množina věcí, co to může být. OpenStack je vlastně jenom část toho. Jo? OpenStack je prostě jenom skutečně jako cloudový operační systém. To znamená, je to nasazitelné primárně v těch prostředí datových center. OSDN jako takové má spoustu dalších různých
odnoží a variant a řešení, jo, o kterých jsme se dneska vůbec ani nebavili. Což asi je možná dobře, protože máme 10:45, jo. No, 10:30, jo. Jako, je to zajímavý, no. Doufám, že jsem vám vysvětlil, jak je to zajímavé a že je to příjemné se na to kouknout. No. A skutečně těch videí je spousta. To znamená, před noc, vždycky než půjdete spát, tak si můžete pustit večerníček a od lidí, co tomu rozumí. Jak je složitý, že nad tím něco vyvíjet nebo komunikovat s tím API? Je to jasně definované, to API, jo, je popsané, je to REST, takže to nebude složité. Jo. Samozřejmě jde o to, nic jsem nedělal v tom, takže nemám představu, jak moc složité to bude, záleží, co od toho budeš chtít a co to budeš očekávat. Jo. Úplně základní věci, když je třeba to, co jsme teďka dělali, vytvořit, udělat si nějaký svůj systém, který bude třeba nějak automatizovaně vytvářet, já nevím, různé virtuální mašiny s nějakým obsahem. Jo, to je samozřejmě triviální, protože to de facto závisí na pár příkazech, které jsme teďka si i ukázali. Jo, když nad tím budeš chtít potom dělat, já nevím, nějakou složitou logiku, teďka mi nic nenapadá, třeba jo, nějaké analýzy třeba uživatelského provozu nebo tak, tak už to bude určitě podstatně složitější. Ale jde o to, že ta platforma ten prostor dává. Jo. Je tom přes to API se dá vytáhnout toho docela dost. Jo, jde to. No. Takže určitě by to byla pěkná, já nevím, jo, škoda, že už mám za sebou magistra, no, to byla docela hezká diplomka třeba, si myslím. Ale to vrací ten to v XML, nebo to se pletu ještě s tím? Ne, XML bylo v rámci toho netconfu, jo. Tady to vlastně bude, tady, dívej se na to jako na HTTP, jo, prostě get, jo, a vyblije ti to nějaký text. Formátovaný určitě, nevím jak. Mhm. Tak jo, ještě máme nějaké dotazy. Poslední třeba, dobře, zavíráme notebooky a jdeme pryč. Tak jo, děkuji za pozornost, doufám, že to něčem bylo, že jsem vás namotivoval k tomu, abyste si s tím pohráli. A skutečně DevStack najdete velmi jednoduše přes Google. A spustíte si to a můžete si s tím hrát.